Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, jsme ohromně rádi, že jste si k nám přisedli u dalšího stolu pro tři, ke kterému dnes přijal moje pozvání mykolog a půdní ekolog Petr Kohout. Petře, vítejte u stolu pro tři. Díky moc za pozvání a přeji všem hezký den. Petře, kdybyste měl říct, jak by vypadal takový ideální les z pohledu mykologa, půdního ekologa, jak by vypadal? Myslím, že v České republice se můžeme i na takový les podívat. Ideálně udělat si výlet do Žofínského pralesa a nebo do Boubínského pralesa. Oba dva jsou trochu dál. Boubínský prales je teď dost zasažený kůrovcovou kalamitou. Tak asi bych volil ten Žofínský prales. A co se týče nějakého zobecnění, jak takový les vypadá, tak by v něm bylo hodně mrtvého dřeva. To je první věc. Protože velká část hub je závislá na výživě právě z rozkládajícího se mrtvého dřeva. Vlastně houby jsou téměř jediný, anebo lépe řečeno rozhodně nejefektivnější rozkladači mrtvé dřevní hmoty. A spousta druhů hub, tisíce druhů hub, jsou závislé právě na tom mrtvém dřevě. Další aspekt, krom toho mrtvého dřeva, je potom velká druhová bohatost dřevin, které se v tom místě vyskytují, nebo v tom lese vyskytují, a různá věková skladba. To jsou asi, dokonce si myslím, že jsem to i seřadil podle od nejdůležitějšího k nejméně důležitému. Podle mě, jako co se týče těch hub jako takových, tak je vlastně asi nejvýznamnější právě to dřevo a potom ta věková různorodost až takovou roli z hlediska hub úplně nehraje. Mm-hmm. Tak to jsme si vytvořili krásné mycelium pro zbytek rozhovoru, aby jsme si mohli projít ty jednotlivé části a taky bohužel to, proč další lesy u nás tak nevypadají. Když je to hezký, že jste zmínil ideální les a kůrovcová katastrofa, tak taková hezká spojka, ale můžete popsat, když byste přišel do lesa, ve kterém byste byl poprvý, tak co sledujete, na co se díváte? První, co člověka zaujme rozhodně, je vlastně to druhové složení. Jestli člověk je v listnatém nebo v jehličnatém lese. Potom mě jako mykologa samozřejmě, nebo mykologa, to říkám špatně, mě jako člověka, který se zabývá ekologií hub a který se zabývá významem hub v ekosystémech a symbiózou hub a rostlin, tak hodně zajímají vlastně typy té symbiózy, tomu, čemu říkáme mykorýzní symbióza. A je z mého pohledu je naprosto jiný les, jestli přijdu do javorového lesa, ořešákového lesa nebo lesa dominovaného jasany, anebo do lesa, kde jsou duby, buky, jedle, smrky a podobně. Mm-hmm. To jsou vlastně dva úplně odlišné světy. To je jako, kdyby člověk přišel mezi slony a nebo mezi myši. To je úplně jako naprosto diametrálně odlišný systém. Mm-hmm. A to je první, co bych asi řešil. Druhá věc bude určitě vlastně podrost a ta kvalita toho, co roste pod těmi stromy. Z hlediska nejenom mykologického, nebo nejenom z pohledu jako těch hub, které mě zajímají nejvíc, tak i z pohledu vlastně toho ekosystému je naprosto nejhorší les. Je les, který vypadá, že ho někdo vyluxoval. Mm-hmm. Jako kdyby někdo vzal lux a vyčistil prostě kompletně, vyčistil les a nechal tam jenom třeba nějaké jehličí a podobně. To je z pohledu fungování toho lesa, z pohledu jako těch organismů, to je asi to nejchudší a nejhorší, co se dá udělat. Takové mi tomu, nebo já si tomu pracovně říkám pole na dřevo, nebo prostě pole se dřevem. To není les. Čili další je vlastně právě to, co je pod těmi stromy, to znamená nějaké keřové patro, nebo třeba borůvčí, ty drobné keříky, větší keříky, drobné keříky, anebo potom to bylinné patro. To jsou takové ty asi jako ty hlavní aspekty, po čem se lesní ekolog, půdní ekolog v lese kouká. Takže to není tak, že byste přišel do lesa, byste se zaril do hlíny a... Ne, to ne. Ono vám to jako totiž toho moc neřekne na tom místě. Můžete to udělat, rozhodně můžete v mnoha místech vidět jako neskutečné věci. Je nádherný, různě barevný, červený, oranžový, žlutý, modrý, fialový, mycelium, hub a tak dále. Ale přeci jenom
to už jako obnáší nějakou práci trochu a člověk se musí trochu snažit a musí vědět, po čem se má koukat. Ale jenom když jako přijdu do toho lesa, tak první, co samozřejmě, z čeho se všímám, je hlavně ta vegetace. Mm-hmm. Když budu stát v lese, tak co všechno je vlastně pode mnou? Co všechno se tam děje, nebo jak velká je tam vrstva, než přijde skála? Co tam vlastně je? Je to asi podstatně zajímavější, než to, co je nad váma. Překvapivě, nebo nepřekvapivě spíš. Vlastně ta komplexita toho, ta komplexita té půdy, toho, co se vlastně děje v půdě, ať už jsou to kořeny, ať už je to vlastně to mycelium, hub a tak dále, tak je vlastně neskutečně komplexní a v jednom gramu půdy my máme tisíce různých jedinců, nebo máme tisíce druhů hub, máme, omlouvám se, to je blbost. Když se podíváme do té půdy, tak vlastně v rámci jednoho gramu té půdy máme stovky druhů hub, miliony, miliardy bakterií a tak dále. A tohle to všechno spolu nějakým způsobem interaguje a celé je to vlastně řízeno těmi kořeny rostlin. Čili tohle ten celý systém jako celek nám tvoří vesmír sám o sobě. K tomu se ještě určitě dostaneme taky. Existuje vůbec nějaké místo, kde houby nenajdeme? No, rozhodně jich není mnoho takových míst, ale jsou. Houby nejsou úplně nejlépe přizpůsobeny samozřejmě vodnímu sloupci v oceánech. I když i tam nějaká symbioza jako něčeho typu jednobuněčných hub a řas i tam se vyskytuje. Takže ani tenhle ten systém není jako hub prostý, ale rozhodně v našich, třeba v našem těle spousta orgánů, tam teda rozhodně houby nechcete. Například mít aspergillus v plicích není něco, po čem by asi člověk toužil. Ale co se týče jako těch systémů, kde je nějaká půda nebo kde je nějaká vegetace, jakmile je někde vegetace, tak jsou tam i houby. Mm-hmm. Jeden zajímavý dotaz, který nám přišel, bylo, jestli se našli třeba ve vrtech na antarktických ledovcích a podobně. Ve vrtech na antarktických ledovcích se určitě najdou spory, ale tím, že tam není jako prostě nic moc jakoby živého, není tam moc živé té organické hmoty a to, co tam funguje, jako nepřináší velké množství, nepřináší nějaké jako velké množství živin, to nepřináší téměř žádné živiny, tak se tam moc ty heterotrofní houby jakoby nevyskytují. Napadají mě teda, ale hluboký vrty, třeba až k ropným nalezištím a podobně, ale i tam jsou jako bakterie. Mm-hmm. Tam vlastně houby taky asi nenajdeme. Tam jsou hlavně převažují bakterie. Mm-hmm. Tak dalo to fušku najít nějaké místa, ale našlo se. Houby jsou s náma přes 500 000 let, říkám to správně. To mnohem díl. Ještě mnohem, to mnohem díl. A existuje něco jako, jak bych to řekl, kosti dinosaurů v houbovém světě? Nebo máme nějaký přehled o tom, jak se vybíjely ty houby? Existují, ale asi jako i laika napadne, že to není úplně jednoduché. Protože kost jako taková je pevný, to je vlastně jako téměř v úvozovkách jako hornina sama o sobě tím, jak je složená. Houby něco takového nevytváří, nebo nevytváří v tak jakoby makroskopickém a v tak jako dobře zachovatelném stádiu, ale rozhodně máme spoustu skamenělýho materiálu nebo paleontologického materiálu, kde vlastně my víme o tom, dokážeme to přisoudit nebo dokážeme to přiřadit vlastně houbovým organismům. Ať už to jsou typicky třeba výbrusy primitivních kořenů rhyniofyt z prvohor, kdy vlastně rostliny přecházely na souš a už vlastně uvnitř těch svých prvních, tomu čemu bychom řekli spíš jako předchůdce kořene, oni to nejsou pravé kořeny, ale to, čemu bychom řekli předchůdce kořene, tak vlastně tam už se vyskytují právě tyto symbiotické houby a dokážeme je tam bez problémů detekovat, dokážeme je bez problémů rozeznat. Dále máme z paleontologického materiálu znalosti, že vlastně právě v prvohorách rostly houby, které měly 8 metrů výšku nebo velikost,
rostly v symbioze s řasami, čili to byla zase nějaká symbioza typu jako lišejníků, akorát to dominovalo tím ekosystémům. Teď máme velké rostliny a někde v podrostu lišejníky, tehdy to bylo naopak, tehdy dominovaly lišejníky a někde dole se krčily nějaké pár centimetrů vysoké hryniofity. Mm-hmm. Takže tam rozhodně i z téhleté doby máme spoustu houbových materiálů. Kromě toho, že se tak obrátili ty role, tak ušly houby za tu dlouhou dobu nějaký výrazný vývoj? Ušly a dokonce bych řekl, že jakoby ušly společně s rostlinami. Vlastně rostliny a evoluce rostlin je spjata, jde ruku v ruce právě s těmi houbami, protože houby tvoří jak hlavní patogenní organismy pro rostliny, tak ale hlavní jako mutualistický symbiont, ty, co pomáhají rostlinám. Čili v zásadě vždycky, když jako v evoluci vznikla nějaká novinka, tomu říkáme právě jako ta evoluční novinka, řekněme nějaká nový typ mykorýzní symbiózy, že rostlina, nějaký taxon rostliny nebo nějaký druh rostliny se naučil vytvářet nový typ interakce jako skupinou hub, tak vlastně většinou to vedlo k nějaké výrazné diverzifikaci té skupiny. Dobrý příklad jsou třeba v současné době orchideje. Mm-hmm. Orchideje se před pár miliony let, nebo předchůdce orchidejí současných, se před pár miliony let naučil vytvářet úplně do té doby neviděnou symbiózu s houbami, vlastně parazituje na těch houbách. A vedlo to k radiaci, v dnešní době máme 10 000 plus druhů orchidejí, které vlastně právě díky tomu, že díky této evoluční novince, tak dala vzniknout takovéhle obrovské diverzitě rostlin. A to stejné platí vlastně o jehličnanech, můžeme to najít i u krytosemenných rostlin. Čili ta evoluce hub, kde vlastně je neoddělitelná od evoluce rostlin. Všechny orchideje jsou podvodníci, to si pamatuju dobře z vaší přednášky. Kdybyste měl z pohledu půdního ekologa, mykologa vybrat nejdůležitější houbu na světě, našla by se nějaká taková? Nejdůležitější houbu na světě, to je zajímavý dotaz. Jedna to určitě nebude, nebo nedá se ta diverzita několika milionů druhů hub se opravdu nedá zredukovat na nějakou jednu nejdůležitější houbu. Z pohledu člověka a z pohledu jako lidského, jako ekonomiky a tak dále, tak asi by se dalo říct, že vlastně to budou pravděpodobně jeden druh arbuskulárně mykorýzní houby, což je vlastně mykorýzní symbioza, která je nejrozšířenější mezi rostlinami, tvoří 75% druhů všech rostlin a zahrnuje to i vlastně ty ekonomicky nejdůležitější. Ať už od obilovin zahrnující i kukuřici samozřejmě až po další jako spoustu plodin po jabloně a tak dále, až po dřeviny. A to by byla vlastně ten Rhizophagus intraradicales, ale bohužel to nemá ani české jméno. Ten, minimálně já o něm nevím. To jsem taky při přípravě na dnešní rozhovor zjistil, že některé houby nedostaly český název. Ano. Tak je to trošku komplikovaná situace. Ve své přednášce, tady úplný svět pod našima nohama, která pro mě do dneška zůstává jednou z našich nejvíc pro mě překvapujících a fascinujících, tak jste mluvil o houbách v Václavkách, které mají třeba 10 km čtverečních na rozlohu. Mm-hmm. A o tom, že to, co známe jako naše kamarády houbičky v lese, které sbíráme, takže to je de facto jablko, může se říct. A to mycelium, to podhoubí, jak by řekli houbaři, je strom, který nám zůstává skrytý a my si jenom utrháváme ta jablíčka. Zatím, a ta jablíčka jsou plodnice, které pomáhají šířit spory, nebo přesně správně, přesně tak. Kdybych něco překlep, tak se omlouvám, pomáhají šířit spory té houby. Ale jestliže nějaká houba jako organismus dokáže narůst do 10 km čtverečních, proč potom potřebuje ještě ty plodnice, aby foukala nějaké výtrusy? Aby se šířila na větší vzdálenosti, to je jedna možnost, nebo jeden z těch aspektů. A druhý je samozřejmě to pohlavní rozmnožování. Vlastně pokud by se houba šířila jenom pomocí mycelia a nevytvářela by v rámci toho mycelia, by nevytvářela nějaké pohlavní orgány, tak by vlastně byla nepohlavně se rozmnožující, byla by to asexuální organismus,
kde zase evolučně je velké množství problémů, které to přináší tomu organismu. Asi nemusíme zabíhat jako do detailů, ale vlastně to pohlavní rozmnožování nejenže dává velkou diverzitu těch přizpůsobení, ty jedinci, vlastně jedinec, když vznikne z pohlavního rozmnožování, tak je opravdu hodně odlišný od svých rodičů a tím pádem se dá říct, že každá ta další generace má potenciál se lépe přizpůsobovat měnícímu se prostředí. Mm-hmm. Ale krom teda této jako dost zjevné výhody, tak vlastně to pohlavní rozmnožování přináší i výhodu další, a to je vlastně odbourávání negativních mutací nebo škodlivých mutací, které se mohou hromadit během toho času právě v tom genomu. Čili vlastně to pohlavní rozmnožování je uhub, není to spjato obligátně s tvorbou plodnic, ne všechny houby tvoří plodnice a přitom ale stále se udržují ten jiný typ pohlavního rozmnožování, ale u těch hub, které my známe, u těch, my tomu říkáme vyšší houby, tak tam ty plodnice jsou takový jako ten typický znak a ta nejčastější forma toho pohlavního rozmnožování. Já jsem Petrovi dneska před rozhovorem sliboval, že jsem se snažil vyeliminovat co nejvíc houbařských otázek, protože z toho dostává trochu kopřivku, ale některé se nám sem přece jenom vloudily. A ta jedna, která se vloudila, je například ta, že houbaři si často stýskají, že kdysi dávno tady na tomhletom plácku rostlo tolik a tolik hřibů a sbírali jsme to do nůší, pak tam 10 let nebyli, teď se najednou zase začínají objevovat. Tak se chci zeptat na to, jestli když takhle zmizí ty plodnice, a je to proto, že ta jabloň pod zemí se rozhodne, že se na to na pár let vykašle? A nebo je to proto, že ta jabloň tam umře a musí se tam zase vrátit? Mm-hmm. To je velice dobrý dotaz, ale neumím na ní odpovědět. Aha. My vlastně přesně, popravdě my ani nerozumíme cyklům rostlin, jak se v nějakých dlouhých časových řadách, to znamená, když se bavíme 10 let a plus, vlastně ani pořádně nerozumíme, co stojí za tím, jak se jako mění, jaká je dynamika rostlinných společenstev. A ty už zkoumáme obrovskou strašně dlouhou dobu. Mm-hmm. A u hub ty nástroje, které nám umožňují zkoumat tuto otázku, kterou zmiňujete, tak ty máme těch 10 let. Aha. Čili to v zásadě ani není jako v našich silách, abychom toto uměli jako zodpovědět. Z mého pohledu bych tak nějak čekal, že tam to mycelium stejně jako v nějaké formě jakoby bude, že tam asi jako ta houba aktivní zůstává, ale může být pravděpodobně, může být snížena ta její kompetiční výhoda oproti jiným druhům, které tam v průběhu času narostly a podobně. A nicméně rozhodně strašně zajímavý dotaz, ale neumím bohužel ani odpovědět. Tak se budeme těšit, že v budoucnu se třeba odpověď najde. Dovedu si představit, že když má houba 10 km čtverečních, tak může narazit na docela dost problémů. Jeden takový bude asi ten, že takový obrovský podzemní bufet může být dost lákavý pro nějaké predátory, pro houby, nevím, jestli to můžu takhle nazvat. Jak se houby brání proti tomu, aby si na nich někdo pošmáknul? Teď teda nemyslím, že by hříbek dal houbaři pěstí, ale v té podzemní rovině. Jak to vypadá třeba? Vlastně houby jsou ideální zdroj živin pro mnoho bezobratlých. Je spousta od háďátek počínaje přes pancířníky, drobné členovce, kteří se vlastně přímo živí a specializují se na to, že ožírají mycelium a vlastně se živí přímo tím myceliem, tím podhoubím, co je v půdě. Houby se tomu brání zaprvé tím, že tvoří obrovskou tu biomasu, která se snaží, která přeci jenom, protože zase ty pancířníci jsou potravou zase jiných, ten potravní řetězec je jasný, čili se tak nějak udržují ze spoda i ze zhora ta vyváženost. Ale samozřejmě houby tvoří i řadu obranných látek. Asi nejzajímavější nebo nejdůležitější je vlastně buněčná stěna hub, která sice na první dobrou je ten zdroj těch živin, ale vlastně houby jsou schopné
vytvářet jako velice tlustou tu buněčnou stěnu a ještě ty houby, ty mycelia zhlukovat do takových jako potrubí, do takových svazků toho mycelia, že to nejsou jednotlivá vlákna, která jsou jako ideální pro ten ožer, ale že tvoří jako svazky, které jsou hodně pevné, jsou hodně tvrdé a tak dále. A vlastně zakousnout se do nich už není zase tak jednoduchý. Mm-hmm. Takže to je třeba například jeden ten, a další jsou chemické látky, nějaké repelentní, které i ty houby vytvářejí a snaží se vlastně odradit ty pancířníky a tyhle ty organismy od toho, aby je ožírali. Koneckonců asi i jedovatost hub do toho patří. Jedovatost hub není úplně podle mě dobře já nejsem si jistý, že na jedovatost hub existuje teorie jednoznačně přijímaná, proč jsou houby jedovaté. Mm-hmm. Já se tím nezabývám, já se zabývám ekosystémovými procesy a zabývám se významem hub v ekosystémech, kde ta jedovatost nehraje žádnou roli. Ale jestli se nepletu, tak ta jedovatost hub nemá jednoznačné vysvětlení, proč vlastně zrovna houby by měly být takhle jedovaté a co je vlastně, jakoby, co stojí za tím, za tím, že nějaké jsou jedovaté, nějaké jedovaté nejsou a podobně. A z hlediska těch jabloní a jablek jsou jedovatá jenom ta jablka nebo i ta jabloň pod tím? Podle mě jsou jedovatá hlavně ta jablka, ale mycelium jako podhoubí, například mochomůrek, asi budou jedovatá taky, ale ne, pravděpodobně ty látky se akumulují hlavně v těch plodnicích. A nejsou to jediné látky, které se tam jsou schopní akumulovat? Houby akumulují taky hodně těžkých kovů. Mm-hmm. A co se stane, když potom třeba v rámci nějaké holoseče nebo dalších nepříjemných věcí, o kterých se ještě budeme bavit, ta houba mycelium umře, tak ty těžké kovy se zase dostanou zpátky do země? Zase, jako všechno v biologii, je to vždycky složitější, malinko tyhle ty věci. Záleží na tom, v jaké formě v té houbě se nacházejí a jaký je osud po tom úmrtí. Protože ta houba se také musí vyrovnat s toxicitou těch látek. Ty jako kadmium je jedovaté pro houbu jako pro nás. Tam ten rozdíl není až tak výrazný. To, co vlastně ty houby umí, je v zásadě ty jedovaté látky nějakým způsobem eliminovat, ať už prostorově, že je třeba zavřou do například do vakuoly a potom nemohou interagovat s nějakými enzymy v rámci cytoplazmy těch buněk. A nebo je vlastně navážou, takzvaně chelatačně navážou na nějakou molekulu a tím vlastně zabrání tomu, aby interagovali s jinými molekulami právě třeba toho primárního metabolismu, kde jako může docházet k nějakému rozvratu toho metabolismu té buňky. No a potom, když tam buňka zemře, tak je důležité, jestli vlastně tyto komplexy toho těžkého kovu a nějakého proteinu nebo něčeho vlastně zůstanou v celku, anebo se zase uvolní, rozpadnou a takzvaně mobilizuje se ten těžký kov po tom úmrtí toho mycelia zase dál. Většinou bych očekával, že se tedy zase mobilizuje, ale nemusí to být úplně pravidlem. A u těch těžkých kovů platí to, co jste říkal, že většinou houby pumpují ty látky do těch plodnic. Nemyslím si, že to musí být pravidlem, ale nejsem na tohleto expert, takže na to neumím úplně přesně odpovědět, ale nemyslím si, že by to mělo být pravidlem. Mm-hmm. Hezky jste tady rozdělil houby do takových kategorií, jsou parazitické, rozkládající, symbiotické, takhle bychom to asi mohli základně rozdělit. A jak třeba taková parazitická, ale rozkládací houba pozná, že už přišel čas a že se může do něčeho pustit? Jako myslíte, že jestli, když něco napadne? Jestli rozkládám třeba mrtvé dřevo, tak jak pozná, že tenhle ten strom, na který dostává už je mrtvý? Už je mrtvý. Aha, jo, takhle, jo, dobrý. Vlastně ten strom jako takový se brání jakémukoliv houbovému organismu, protože potenciálně je to patogen. Čili dokud ten strom je vlastně živý, tak kolem celé té dřevní hmoty, která je vlastně mrtvá, celý vnitřek stromu je odumřelý. Ta vnitřní hmota dřeva, to je odumřelý, to není metabolicky aktivní, ale obklopuje ho vlastně ten aktivní prstenec.
ten metabolicky aktivní prstenec. Tudíž pokud by ta dřevokazná houba chtěla na to dřevo, chtěla začít rozkládat to dřevo, tak musí najít cestu, kde vlastně neprochází tou živou částí toho stromu. To znamená, ten strom musí třeba padnout větev, nebo napadají mě tyhle nějaké takovéhle příklady. A samozřejmě i tomu se strom brání, tudíž vlastně strom do toho dřeva často vylučuje nějaké látky, sekundární metabolity, které vlastně zabraňují právě růstu těch hub. Jsou to jako typicky jako nějaké hodně jedovaté zbytky fenolů, obsahuje to nějaké zbytky fenolů, že to zabraňuje růstu a prorůstání hub právě tím mrtvým dřevem. Hmm. A jakmile takový strom zemře, co všechno se na něj v tom ekosystému sesype, když to tak řeknu? Obrovské množství všeho možného. Ať už to jsou od hmyzu na hmyz navázaný ptáci, bezobratlí, další spousta jakoby bezobratlých, jako drobných bezobratlých a především samozřejmě houby, které vlastně začnou od nějakých těch míst vlastně začnou kolonizovat, začnou jako osidlovat tento dřevo. A zase u toho rozkladu toho dřeva, když jste zmínil ten, že strom odumře, tak vlastně ten strom odumírá, nebo ten strom se rozkládá třeba 100 let, dejme tomu. Ale v každém tom úseku, každých dva, na začátku třeba první rok, první dva roky, potom dalších 5 let, to jsou různé druhy hub nebo různé skupiny hub, které jsou adaptovány na různě rozkládající se dřevo. Jo? Čili vlastně i ten, to, co známe jako sukcesy ekosystému, sukcesy vegetace, když nám vybouchne někde sopka nebo teď po požáru v Českém Švýcarsku, tak tam nejdřív uvidíme, jak tam vyrostou byliny, typicky nějaká vrbka úzkolistá nebo něco podobného, pak tam nalítnou pionýrské dřeviny, pak tam nalítnou ty klimaxové dřeviny a tak dále, tak úplně stejný vývoj máme i u toho houbového společenstva na tom rozkládajícím se dřevě. To vlastně funguje velice podobným způsobem. Protože na začátku si musíme uvědomit, že na začátku toho rozkladu dřeva je tam větší množství volných živin, které rychle zprocesují nějaké druhy hub, a ty vlastně připraví potom půdu pro ty další, později příchozí druhy hub a tak dále. Tohle je vlastně, to je ekosystém sám o sobě a ten vývoj je teda jako samozřejmě velice zajímavý a podílí se na něm, na tom rozkladu opravdu desítky, spíše stovky druhů hub v našich, jenom myšleno v našich klimatických podmínkách. Takže to není tak, že by se všichni nahrnuli do restaurace najednou, ale nejdřív přijdou ty, co chtějí polívku před krem a tak dále. Přesně tak, Přesně tak. A dokonce si tam i ty houby si kolíkují to svoje území, že vlastně tam vytváří si bariéry, tím mycelium se vytváří opravdu, no to se dá i, jako jde to i vidět pouhým okem, jsou to opravdu takové černé jako přihrádky, dá se to vidět třeba i na rozkládajícím se jehličí, ale na tom dřevě je to taky pěkně vidět, kde opravdu každá ta houba si kolonizuje ten svůj kus. A vlastně tam nepustí jako jinou houbu nebo nepustí tam jiné druhy hub právě do toho svého, to, na čem se živí zrovna na tom svém úseku. No, takže rezervace stolu v restauraci. Ano, přesně tak. Přesně tak. to je hodně zajímavé. Tím se pomalu dostáváme k tomu, co bylo hlavní náplní naší přednášky, a to je spolupráce hub a rostlin. Myslím, že to bylo v rozhovoru pro časopis Téma, tam mě překvapilo, že pro laika jsou kořeny něco, co se zarývá do země a přináší to živiny, ale vy jste to tam označil jako, že kořeny jsou víceméně jenom takový domeček, do kterého si vleze houba. Mm-hmm. V mnoha případech to tak platí, samozřejmě máme i spoustu druhů rostlin, které získávají živiny přímo svými kořeny, anebo nějaké živiny, ta rostlina také získává přímo kořeny, ale vlastně velká část živin je přijímaná rostlinami právě skrz ty mykorýzní houby. Čili když si představíme atom dusíku nebo fosforu v půdě, tak ten je
s nějakým jakoby v rámci vodního flow nasán do mycelia té mykorýzní houby, transportován myceliem do kořené, tam je v rámci buňky prostě předán z jedné buňky do druhé a potom je transportován do rostliny, do nadzemní části, čili vlastně ten transport probíhá vlastně skrz ty houby, což je třeba i jedna výhoda právě té mykorýzní symbiozy, že spousta těchto transportérů, které vlastně do rostlin, nebo kterými rostlinami přijímají živiny, přijímají dusíkaté látky, fosfory a tak dále, tak spousta těchto transportérů je neúplně dobře selektivní a právě mohou skrz ty transportéry procházet i ty toxické látky, i třeba ty těžké kovy. No a ta preselekce nebo ta filtrace skrz ty mykorýzní houby je jeden z těch mechanismů, jak ty mykorýzní houby pomáhají rostlinám i právě v boji s těmi těžkými kovy. Že právě vlastně přijímá, to mycelium přijímá jak ty živiny, tak ty těžké kovy nebo tak ty látky, které vlastně primárně, u které primárně ta rostlina nestojí, ale potom už jako selektivně vlastně dál posílá už jenom ty živiny. To zní všechno krásně, jenom si říkám, že na začátku se ta houba musí s tím stromem nějak seznámit. Mm-hmm. A vy jste říkal, že primárně se ten strom brání všem houbám. Mm-hmm. Ano. Tak jak pozná, jestli se s ním jde seznámit nějaký parazit, rozkladač, mm-hmm. anebo přínosná houba? Musí mít rozpoznávací mechanismus nějaký. Je to úplně stejné jako na pasové kontrole na hranicích. Prostě taky primárně očekává, jako ten stát primárně očekává, že bude problém a proto mají všichni, kteří ten problém nevytváří, tak mají teda nějaké jakoby pasy, nebo přichází z nějakých zemí a tak dále, tak mají ty pasy a vlastně funguje to úplně stejným způsobem. Vlastně pokud vlastně ty houby mají určitý pas, který teda jsou to chytolipo-oligosacharidy například, takže asi takovéhle pasy mají. A vlastně pokud se prokážou touhletou molekulou, nebo pokud vlastně jakoby tahleta molekula se naváže na receptor na rostlině, na té membráně, a tím pádem ta rostlina pozná, dobře, tak tahleta houba má propustku, tu můžu pustit dál. Mm-hmm. Tohle je vlastně ten jednoduchý mechanismus. A ten mechanismus, který je uvnitř potom té rostlinné buňky, ten není vůbec jednoduché popsat, ale v zásadě to funguje tak, že vlastně ta rostlina dostane tenhle signál a ten signál vlastně zamezí té negativní odpovědi nebo zamezí té obrané reakci. Mm-hmm. No? Vlastně není to tak, že by vlastně ten signál prostě měl nějakou specifickou dráhu, kde by ta rostlina rozpoznala, tohle to je hodná houba. Ne, tahle ta dráha vlastně jde jenom přes molekulu, která zabrání tomu, zabrání té expresi té obrané signální dráhy. Jste použil tak nádhernou analogii z pasy, že mi nedá se nezeptat, jestli jsou nějaké houby, které se prokazují falešným pasem, že by se tvářily. Jsou i rostliny, které se prokazují falešnými pasy, jsou houby, které se prokazují falešnými pasy a vlastně dokonce, no, typicky rostliny jsou to v Africe například je rod Striga, patří to mezi zárazy, což je parazitická rostlina, která vlastně parazituje v Africe na čiroku. Je to obrovský zemědělský problém a vlastně využívá pas těch mykorýzních hub. Mm-hmm. Vlastně sfalšovala pas těch mykorýzních hub, používá stejné molekuly, používá stejnou tu dráhu a tváří se, ty kořeny této rostliny se tváří jako mykorýzní houba. Mm-hmm. Takže ano, falšuje se i v přírodě. Falšuje se všude. A když si představím les, a já to pořád budu vztahovat na les, ale bavíme se třeba i o louce a o poli a tak dále. Když si představím tam les jako propojený internet, ten World Wide Web, tak jsou houby, které spojují stromy stejného druhu, jsou asi houby, které spojují rostliny různých druhů a spojují se navzájem i ty různé druhy hub? No, zase ano, částečně to platí, ale je to relativně málo, relativně řídké, pravděpodobně. Akorát, že právě tohle to je fenomén, který je typický pro tu arbuskulární mykorýzu, která se strašně špatně zkoumá. Mm-hmm.
a tudíž my o tom víme, že to je možné. My víme o tom, že vlastně i různé druhy arbuskulárně mykorýzních houb jsou schopné ty svoje mycelia vlastně propojovat a tím pádem dávat jako potenciál ještě jakoby k složitějšímu zasíťování toho celého ekosystému, ale nejsem si úplně jist, že víme přesně, jak často to v té přírodě vlastně probíhá. My víme, že to je možné, že to ty houby umí, že to dělají, některé více ochotně, některé čím blíže jsou ty druhy si blíže příbuzné, tím to dělají samozřejmě ochotněji, ale vlastně to je všechno z laboratorních podmínek, to je všechno jako v rámci jako laboratorních podmínek a jako představa, jak tohle to zkoumat v přírodě, jako v půdě, to není úplně jednoduchý, takže bohužel to naše pochopení toho reálného systému v této konkrétní věci není úplně dobré. Předpokládám, že asi ta analogie s internetem má své hranice a že nejspíš třeba strom, který posílá nějaké živiny do mykorýzní sítě, tak asi neví, kdo všechno je tam připojený. Že by mohl říct, tak tohle já zásobovat nebudu, že mu prostě stačí to, že dostává to svoje a to, co se děje pod zemí, ho asi až tak už nebude trápit nejspíš. Ano, i pro biologa to zní jako science fiction, ale jako nevím, na druhou stranu samozřejmě člověk by měl být otevřený jako všemu možným těm, ale ta mykorýzní symbioza překvapuje vědce už jako desítky let, čili nemůžu říct kategoricky ne, ale zní to už jako přitažený za vlast. Dobře, zůstaneme otevření, ale v rámci slušnosti, abych tak řekl. Houby dodávají látky, vodu, vytváří i nějaké látky sami ty houby, které by posílaly do toho stromu a tomu stromu to třeba nějak prospívá? No, to si nejsem jistý. To o tom jsem teda nikdy neslyšel a to je teda otázka, kterou teda opravdu nevím. A jestli jo, tak bych ji měl vědět a to teda asi... Tuhle otázku bych možná přeskočil. No, určitě. Ti z nás, kteří hrají některé počítačové hry, tak znají i houby, které rostou v mozku a ovlivňují člověka a dělají z něj zombie, tak jsem se musel zeptat i na tohle, jestli náhodou něco takového není známé, aspoň u stromů. Tak takové je spousta parazitů, co tohle to dělají, ale u hub, jakože by přímo houby ovlivňovaly jako takovýmhle způsobem nějaké organismy, tak to jsem nikdy neslyšel. Hmm. Ale samozřejmě parazitické ploštice, parazitické různí parazitičtí jako bezobratlí, tak ty tohle to přesně dělají. Tam se namnoží v mravenci, jedna motolice vleze do ganglia mravence, mravenec vyběhne na stéblo trávy, tam se zakousne a čeká, že ho sežere ovce. A prostě ve chvíli, kdy se mravenec začne přehřívat, tak to i dokonce ty motolice jsou schopné detekovat a vlastně, aby se nepřehrál a neumřel, tak rychle slezou dolů do stínu a čekají, až vychladne a zase vyběhnou nahoru. Takže mravenec je prostě zombie totální a jenom slouží jako transport, přesně tak, jako nosič pro motolici, aby se dostala do ovce. Takže tohleto, rozhodně jako v přírodě tohleto je časté, ale nevím o tom, že by to uměli houby. Jinak já bych doporučoval to nestřílat, protože je strašně důležitý moment, kdy vědec řekne, že něco neví. Ano, to rozhodně. A navíc teda, kam se hrabou ty hororové počítačové hry, když to tak posloucháme. Úžasné místo v té přednášce bylo to, že rostliny si umějí předávat přes mykorýzní síť například informaci, že jsou napadené nějakým patogenem. A nejenom v tom smyslu, že dejme tomu, ta rostlina se dozví, pozor, je tady nějaký škůdce, tak začne produkovat nějakou látku, ale ona třeba začne produkovat látku, která přiláká parazita toho parazita. Mm-hmm. A to, co mě svrbí, pusta se zeptat, je, jestli ta rostlina dokáže třeba rozpoznat, který parazit na ní sedí a podle toho přilákat pro každého něco jiného. A nebo jestli je to taková všeobecná odpověď, něco mě žere, pojďte sem. Tohle nevím. Mm-hmm. Tohle netuším. Rozhodně se to ví, ale já to nevím. Dobře, nevadí. Mimochodem to mě zajímalo, jak by to třeba vypadalo, kdyby si stromy předávaly informaci, že se blíží lesáci s motorovou. Se, že ten
jakýho parazita by to třeba přilákalo ty stromy a podobně, ale... No spíš jako, že třeba by ne, že by se třeba časem nevyvinuli stromy s velkýma šiškama a ty by potom schazovali, by pak schazovali na ty lesáky, aby jako to, no... Možná se to testuje na palmách už, že? No, kokosy už by to mohli dělat, no. Že by se těm stromům třeba povedlo jako vyvinout nějaký kovový, jako řetěz motorový plyn nemá rád kovový prvky. Třeba ty těžší kovy vysadí. To jestli nás poslouchají nějaký scenáristi, tak si myslím, že... Co po toho spíš, jestli nás neposlouchají ty stromy? To je námětu. Co když nějaký strom onemocní? Projeví se to nějak v té micelární síti, v tom internetu? Projeví se to nepřímo určitě a nepřímo se to projeví tím, že většinou ten strom má potom má nějakým způsobem zasažený třeba ten svůj fotosyntetický aparát, tím pádem nedokáže produkovat takové množství uhlíkatých látek, tím pádem nemá tolik živin, které může posílat do té mykorýzní sítě a tam to teda funguje jako pravděpodobně na úrovni strom houba, to funguje asi pravděpodobně drsně kapitalisticky, čili jakmile ten strom nemá živiny, tak ta houba přestane ho zásobovat jakoby živinama, tím pádem ten strom má ještě méně živin a je tam jakoby jenom vlastně to dostane do spirály a ten strom jakoby na, jako vlastně odumře v úvozovkách o to rychleji, nebo prostě ta houba mu pravděpodobně nepomůže moc. No. Ale nevíme úplně přesně, ale jakoby to, co ty naše znalosti, co jsou z těch systémů houba, rostlina, tak ty ukazují, že tam je opravdu jako velice jemně vybalancováno, kdo koho zásobuje a jakmile jeden přestane, tak konec. To byla hned následující otázka, jestli se může ta síť nějakým způsobem rozhodnout, že tohle odstřihneme a konec. Ta síť jako taková, jakým způsobem funguje, my úplně přesně nevíme. Tam tahle ta znalost naše nesahá tak jakoby dobře. My známe několik příkladů, které ukazují na jednu stranu, že tam pravděpodobně dochází k nějaké kooperaci, že vlastně jedna ta rostlina, která má víc, tak může potenciálně více dávat živin do té sítě. Ta síť jakoby se zvětšuje, ty houby dokážou čerpat živiny zase z většího objemu té půdy a potom třeba nějakým menším sebenáčkům nebo nějakým hůře rostoucím jedincům třeba ty může zásobovat jako nějakou přechodnou chvíli více nebo něco podobného. Takovéhle věci tam fungují, ale my přesně nevíme, jak je to vybalancováno. My víme, že vlastně jako pokud ta rostlina z té houby nedává ekvivalentně, nedává vlastně jakoby nějakým způsobem jako vyváženě, že tam přestane vlastně jí zásobovat, tak víme, že ta houba také přestane zásobovat. Ale třeba na začátku toho vývoje, nebo v rámci toho vývoje vlastně mezi tím jedincem a tou myceliální sítí, to může být různé. Každá rostlina, třeba jedna rostlina může platit dvojnásobek za ten zdroj, než platí jiná rostlina. Tohle to jsou věci, které nejsou úplně přesně popsány, velice špatně se studují, jsou extrémně zajímavé, ale my přesně nevíme, jak funguje ta balance celého tohodle trhu. Takový zajímavý mix mezi socialismem a kapitalismem. Velice často ano, velice často se to diskutuje a zdá se, že tam jako určité vybalancování může být, ale pak máme články, které nebo studie, které vlastně ukazují pravý opak, že naopak ta síť jakoby hodně zásobuje ty rychle rostoucí jedince v rámci toho třeba jednodruhového společenstva, kdybychom vzali nějaké jednodruhové společenstvo, nějaký trávník, prostě kde roste jeden druh trávy, tak vlastně ten jedinec, který roste nejlépe, tak často dostává nejvíce těch živin. A tím pádem jako převáží ty ostatní, protože pravděpodobně má oproti těm jiným jedincům stejného druhu možná má nějakou výhodu evoluční, dokáže lépe fotosyntetizovat, dokáže lépe růst. Evolučně to dává smysl, proč by to ta síť měla dělat, ale to naše pochopení takhle složitých vlastně celků a kor, obzvlášť na té ekosystémové úrovni, je hodně, hodně nízké, hodně špatné. Nicméně zasíťování sebou nese i určité nevýhody, taková jedna z hodně těch divotějších otázek, ale když jsou třeba stromy propojené tímhle myceliem a do jednoho stromu udeří blesk, může to nějak ovlivnit zbytek té sítě?
nemyslím si, ale nejsem expert teda na přenos elektrických signálů v rámci micely a v rámci kořenů, takže ale nemyslím si, že to asi jako hraje velkou roli. Dobře, vzhledem k tomu, že rozhovor natáčíme v okamžiku, kdy už 5 dní hoří lesy v Českém Švýcarsku, tak pár souvisících otázek. Dělali se nějaké výzkumy o tom, jestli stromy právě dokáží nějak signalizovat třeba požár a jestli ty rostliny mají nějaký mechanismus, jak zareagovat třeba na tohle ohrožení? To se týče do země, jakoby, že by signalizovali těm houbám a tak dále, tak o tom pochybuju. Tam asi nedává to ani evolučně moc smysl, proč by tohleto vlastně měli dělat. Jo, s tím požárem ani ten strom nic moc jakoby, už nezmůže. Co se týče jako té reakce rostlin na požár, tak tam jsou obrovské množství jakoby typů, ale že by zrovna signalizovali do jako konkrétně něco, jako že by měli přizpůsobení na ten požár do země, to si myslím, že není. A ty reakce, které jste zmínil, můžete třeba nějakou příklad? Ta reakce, vlastně ty rostliny je spousta, takhle, požáry jako takové jsou zase v evoluci rostlin, hrajou obrovskou roli v evoluci ekosystému. Tím, kde žijeme, tím, v jaké době žijeme, tak máme pocit, že požár v přírodě je něco výjimečného, ale on to tak není. On požár v přírodě je velice častá věc a týká se to hlavně třeba ať už boreálních ekosystémů, jako tajgy a tak dále, anebo těch potom ekosystémů mediteránních a všechno směrem od mediteránu k rovníku. V těch temperátních oblastech, kde se nacházíme i my, tak tam ty požáry nejsou tak časté, historicky ale se tady vyskytovaly a přirozené požáry. A tím pádem, tím, že vlastně požáry zahrnují celý svět, celou tu historii vlastně tady byly, tak máme opravdu mnoho druhů rostlin, které jsou různým způsobem přizpůsobeny na požáry. Jakým způsobem přečkat ten požár, ať už že se snaží mu uniknout, takže se snaží i ten jedinec přežít právě třeba tím, že vytváří velké množství různých ochranných modifikací listů, aby vlastně zakryl všechny ty meristémy, to, co vlastně jakoby vytváří ty buňky, ty důležité orgány a vlastně přečkal ten požár, anebo spousta druhů samozřejmě přečkává ty požáry v podobě semenné banky, v podobě semen, které některé dokonce potřebují ten požár, aby vůbec jakoby začaly ve velkém klíčit. Čili je tam spousta možností, ty rostliny mají obrovské množství možností, jak ten požár přežít. Před nějakým 7 měsíci se v jednom komentáři k vaší přednášce na YouTube objevil dotaz, co se stane s myceliem, když les schoří. Bohužel takový věštecký trošku. Vy jste tam na to odpovídali, já nechci, aby ta odpověď zanikla někde v komentářích, tak co se stane s myceliem, když les schoří? Záleží na síle toho požáru, to je první věc. Vlastně mycelium, my si musíme uvědomit, že mycelium se v půdě v lese vyskytuje úplně od té horní vrstvy, kde vlastně se vyskytují saprotrofní, ty rozkládající houby, které rozkládají ten opad, které rozkládají to jehličí nebo to spadané listí, a potom se houby vyskytují vlastně v celém tom půdním profilu. V té horní vrstvě převládají hlavně ty saprotrofní houby, které právě rozkládají a různě modifikují ten opad. A čím jdeme hloubš, tak tím potom začnou převažovat právě ty mykorýzní houby, ty houby, které žijí v symbioze s těmi kořeny, protože právě tam je jakoby velká část těch kořenů. Čili co se týče požáru, tak vlastně ta horní vrstva, to je vlastně i to, co hoří. Že? Ta opadanka a to jehličí, vlastně to je to, co hoří velice dobře. Takže tam samozřejmě ty saprotrofní houby z velké části jsou zasaženy, ale to, co je v té půdě, to moc zasažené přímo tím požárem není. I když dokonce by se jednalo o velký požár, tak vlastně to, co se děje v půdě, jako nemá až takový vliv jakoby na ten. Samozřejmě hoří i ty kořeny a tak dále, ale ono to hoření kořenů, to si nemůžeme při to představit, takže schoří celý kořenový systém. To nefunguje takhle jednoduše. Samozřejmě nějaká vlhkost v té půdě je, má nějaké rozložení a tak dále. Obrovský problém pro ty houby, ale není ten požár samotný, ale to, že jim schoří ta potrava. Jim schoří ty stromy. A v tu chvíli vlastně je to něco, jako kdybyste přijeli harvestorem a vykáceli ten les. A tím pádem vlastně jakoby ty mykorýzní houby nemají zdroj těch uhlíkatých látek od těch stromů a nemůžou to přežít.
Na rozdíl ale od holosečí, které vlastně jako je ten hlavní typ hospodaření v lesních ekosystémech, tak i takhle velké požáry, které vidíme teď na tisíci hektarech, kde prostě hoří, máme pocit, že tam hoří všechno, ale jsou jedinci, jsou stromy, které ho přežijí. A ty vlastně jakoby dávají potom nějakým způsobem udržují tu myceliální síť ve výrazně redukované podobě samozřejmě, ale dávají vlastně jakoby přežití té myceliální síti. Na druhou stranu v půdě je obří množství, jakoby ta, stejně jako je tam semenná banka rostlin, tak je v půdě sporová banka hub a to je to, z čeho vlastně ty houby klíčí. My víme, že i mnoho druhů hub, těch mykorýzních hub je vlastně přizpůsobeno těm požárům a víme, že spory hub jsou schopné přežít 90 let, 100 let, stovky let bez problémů vyklíčit a znovu kolonizovat ty kořeny. Čili zase z pohledu přírody, z pohledu mykorýzní symbiozy, z pohledu hub a tak dále se neděje žádná jako obrovská tragédie. Obrovská tragédie se děje z pohledu člověka, lidských sídel a tak dále. To je samozřejmě logické, ale pohled člověka na hořící les, jako chudáci zvířata, chudák ekosystém a tak dále, tak to v evoluci nefunguje. Tam to, všechny ty organismy, které tam žijí, jsou tomu přizpůsobeny. Já jsem právě slyšel i kacířský trošku názor, nebo teď to vyznívá dost kacířsky, že právě požáry lesní občasné, nějakých drobných rozsahů, že jsou prospěšné. A nevím, jestli... Je to jednoduchá poučka, kterou by bylo fajn, kdyby znal každý. Drobné disturbance zvyšují diverzitu. To je úplně jako jednoduchá, opravdu jednoduchá poučka, ale opravdu jako drobná disturbance, jako téměř jakéhokoliv rázu, znamená zvýšení diverzity, protože nějakým způsobem narušíte ten stávající stav. A vlastně, jak jsme si říkali, i tu sukcesi, vlastně tu sukcesní řadu, ať už je to teda nějaká vývoj vegetace, anebo vývoj hub na tom rozkládajícím se dřevě, tak vlastně jakákoliv disturbance v tomhletom čase, vlastně ona vrací ten průběh, jakoby vrací o pár kroků nazpět. Jo, čili vlastně, když si představíme, že na jednom kilometru čtvereční nám probíhá jakoby sukcese od nuly prostě dál, tak pokud na tom jednom kilometru čtverečním najednou se v čase 500 let vrátíme na části o 400 let zpátky, no tak najednou nám tohle tu část mohou kolonizovat druhy, které už dávno z toho ekosystému vymizely, z tohohle místa vymizely. To je vlastně stejné v té přírodě. Pokud budeme mít drobné požáry, bavíme se o národních parcích, nebavíme se o hospodářském lese. V hospodářském lese nikdo požáry mít nechce a nikdo je mít v temperátním lese. Nikdo je v temperátním lese zatím neměl a s globální klimatickou změnou uvidíme, co se bude dít, ale rozhodně to není něco, co je u nás časté a rozhodně to je něco, co nechce nikdo. Ale v těch polopřirozených ekosystémech tak drobné vlastně tyhle ty drobné požáry nám neustále udržují tu mozaikovitost té krajiny a vlastně udržují ty místa vhodná pro druhy, které například už v tom zapojeném dospělém lese nejsou schopné se vyskytovat. Takový stroj času. Přesně tak. Druhá šance. Ano, to je takový stroj času. Přesně. Aha, tak. To je vždycky. Jste tady zmínil tu diverzitu, což jste mi krásně nahrál na pokračování rozhovoru, protože často slýcháme, že biodiverzita mizí, že to je velký problém. Pro laika, co si pod tím představit, nebo proč je to vlastně problém, třeba z hlediska půdní ekonomiky, ale ekologie, proč je to takový průšvih? Mizející diverzita. Každý druh má v tom ekosystému nějaké svoje místo. Já možná začnu ještě víc ze široka. Mizející diverzita není takový problém pro ty ekosystémy. Ty přírodě jako takové. My máme pořád pocit, že máme chránit přírodu, protože to příroda chce, nebo protože prostě pro přírodu je to dobře. Ne, pro přírodě je to úplně jedno. Jo? Přírodě opravdu je úplně jedno, jestli, když jdem do těch kacířských myšlení, je opravdu úplně jedno, jestli budou jako velryby na planetě, anebo nebudou. Ta příroda je úplně šumák. Jo? To by mělo zajímat nás, jako lidi.
Protože my jsme na té přírodě závislí a my jsme součástí té přírody. Ale představa, jako že máme chránit přírodu, protože prostě jenom proto, že to příroda chce nebo potřebuje, to není úplně ta správná, to není ten správný typ jakoby uvažování. Ten správný typ uvažování je to, že my vlastně ty ekosystémy potřebujeme pro ty ekosystémové služby, které ty ekosystémy poskytují naší civilizaci. A těch je obrovské množství typů, často my ani neznáme, často ani nevíme, jaké to jsou, ale jenom namátkově. Samozřejmě, co se lesa týče, tak nám poskytuje dřevo, to znamená, to je nějaký ekonomický přínos jasně patrný, to je prostě jako materiál. Rekreační funkci poskytuje to houby nebo houbaření, ale je to vlastně spousta zdravých lesů, je takzvaný sink, to znamená, že to je zachytávač CO2 a akumuluje to CO2, jo? Čili to snižuje množství koncentraci CO2 ve vzduchu. Čistí to vodu, má to čistící účinky, protože to filtruje vlastně zdravý les, má mnohem voda, která odtéká ze zdravého lesa, má mnohem vyšší kvalitu, než kdyby tam bylo pole s kukuřicí. Jo. A všechny tyhle ty věci jsou velice špatně vyčíslitelné, v naší ekonomii nejsou absolutně podchyceny, my je vůbec nebereme v potaz. Ta naše ekonomie je vlastně o tom dřevě. A tam to začíná a končí. Ale ty ekosystémy mají i spoustu dalších těchto služeb, které vlastně ale v tom dřevě nejsou zahrnuty. Čili my se částečně snažíme, nebo Evropa se třeba částečně snaží tohleto jako pokrýt třeba zemědělskými dotacemi. Protože prostě kvalitní zemědělství a tak dále má i svůj význam pro krajinu, má význam i ten jakoby sociální a tak dále. To jsou vlastně všechno takové jako schované ty ekosystémové služby. Ale přímo konkrétně, že bychom si vyčíslili, tak jeden hektar lesa nám přefiltruje takové množství vody, zachytí nám tolik CO2, tudíž to stojí, nebo to by byl ekvivalent, kdyby to měl člověk nahradit, tak by to byl ekvivalent tolika a tolika tisíc na hektar, čili tím lesákům budeme tohleto platit. Ne, takhle to nefunguje, ale takhle ta příroda funguje. Takhle nefunguje ekonomie a takhle funguje ekologie. A ta diverzita, omlouvám se za tenhle ten příšerně dlouhý úvod, ale to je právě jakoby vysvětlení toho, v čem je důležitá ta diverzita. Ta diverzita je důležitá v tom, že ona nám umožňuje, nebo tím ekosystémům umožňuje ty kvalitní ekosystémové služby. A to je takový, jako, dejme tomu takové paradigma, které funguje v nějaké environmentální ekologii nebo v nějakém environmentálních studiích. Ale naše pochopení, jak vysokou diverzitu potřebujeme proto, abychom ty ekosystémové služby měli jako na nějaké úrovni, kterou potřebujeme, tak to je strašně malé. To opravdu není tak, že teď jsem tady pověděl, to je, jako kdybychom to mohli všechno spočítat. My to teoreticky jsme schopni alespoň něco spočítat, ale vůbec nejsme schopni celý ten systém pochopit. Jo? Když si vezmeme graf, tak máme takovouhle diverzitu a máme takovéhle ekosystémové služby. Snížíme diverzitu takhle a teď co se stane? My nevíme. My nevíme, jestli se stane tohle, nebo jestli se stane tohle, anebo jestli to zůstane. My vlastně jako nevíme přesně, jako čemu to snížení diverzity úplně přesně povede v tom globálním aspektu. My to víme v jednotlivých případových studiích, víme to pro některé ekosystémy, víme to pro nějaké systémy, tam to známe a vlastně naprostá většina. Velká část studií opravdu ukazuje, nebo ty studie, které se snaží nějakým způsobem shrnout ty poznatky, tak opravdu ukazují, že pokles diverzity opravdu vede k nějakému poklesu té kvality těch ekosystémových služeb. Pokud ten rozhovor poslouchají někteří mý kolegové jako vědci, kteří se tímhle tím zabývají, tak pravděpodobně musím stávat vlasy hrůzou na hlavě, protože tohle je neskutečné zjednodušování, které tak... My jsme se tady bavili o tom, že je vlastně složité popsat symbiozu jednoho jedince s jednou houbou, nebo jedné rostliny s jednou houbou, když je k tomu připojená ještě jedna rostlina. My jako najednou tenhle ten systém, kde jsou dva a tři, najednou tři prostě interagující organismy, tak už máme problém jako pochopit. A teďkon já tady teoretizuji o systému, kde jsou tisíce nebo desetitisíce jedinců, stovky druhů organismů na různých trofických úrovních a snažím se jako
vlastně vymyslet nějaký zastřešující pohled nebo nějakou obecnou teorii, která to bude celé vysvětlovat. Tak to úplně nejde. Jo? To není úplně něco, co z vědeckého hlediska. My jako vědci vlastně se dopouštíme obrovského zjednodušování. Nebo já se teď dopouštím strašného zjednodušování. Teď je to kacířství. Budete jako chodit kanálama. Ano, přesně tak. Teď budu muset chodit kanálama. Ale jako opravdu my jako nevíme ta biodiverzita, my opravdu jako nevíme, co se s ní, jako, jaký to bude mít následky, ale ukazuje se, že pravděpodobně opravdu jako snížení biodiverzity vede k nějakému jakoby problému v těch ekosystémech. Já zkoumám mikroorganismy a v rámci mikroorganismů se zdá nám zatím, že tam je relativně velká druhová nebo velká redundance mezi druhy. To znamená, že ty jednotlivé druhy mají v ekosystémech podobné funkce. Tudíž ztráta pár druhů nám ten ekosystém, ty všechny funkce, které v ekosystému probíhají, třeba rozklad organické hmoty nebo právě zásobení živinami, ty rostliny, zásobení, posílání živin do rostlin a ty důležité funkce, se zdá, že nejsou tak zásadně ovlivněny. Jo? To je to, co nám začíná být, ne že by nám to bylo jasné, ale zatím se to tak jeví. Na druhou stranu, a to je jako něco, co za co jako si myslím, že je důležité, co je důležitý vždycky jako hodně zmínit. My tyhle ty věci zkoumáme za současných podmínek. My vůbec nevíme, jak se to změní za 30, za 40, za 50 let. My nevíme, jak ty ekosystémy budou vypadat, jaké všechny stresy na ty ekosystémy budou působit. Jo. My když teď v ideálních laboratorních podmínkách ve 20 stupních 100% vlhkosti budeme zkoumat, jestli 10 druhů hub nám bude rozkládat dřevo rychleji, nebo 5 druhů hub a zjistíme, že mezi 5 a 10 druhy není vůbec žádný rozdíl. No ale znamená to, že to tak bude i při 5 stupních, nebo při 35 stupních, nebo při 40 stupních, při suchu a tak dále. Tohle to jsou ty věci, kde vlastně vstupuje které jako zvyšují tu komplexitu a zvyšují tu neznalost nebo ten potenciální problém, který v tom poznání máme. Napadly mě k tomu tři věci. Ta první je zase trošku kacířská, ale jestli když vždycky čteme v novinách, že vědci bijí na poplach, tak tím, že tomu teda úplně nerozumíme, tak věci bijí na poplach spíš proto, že říkají, hejte, tady se nám to začíná snižovat, nevíme, co to udělá. No, ano, ale berme to tak, že vědci nikdy neví. Mm-hmm. Jo, my nevíme nikdy. My jsme nevěděli v 80. v 90. letech, jsme nevěděli, jestli ty modely klimatické, které máme, jsou. No, my jsme z 90. a potom stoupající pravděpodobností nějak jako tušili nějaký interval, kde pravděpodobně se to bude nacházet, ale ani ten interval vám nikdo nezaručí na 100%. To není věda. Takhle věda nefunguje. Ani nemůže fungovat. Akorát, že bohužel autority, myslím tím jakoby ty politické, je samozřejmě jako jednoduché si vzít to procento kolem té Gaussovy křivky, ta Gaussova křivka jde do nekonečna v zásadě téměř, jo? Ta se rozděluje, tam jde hodně daleko, tak je jednoduché si vzít tohleto, no ale oni to neví přesně. Mm-hmm. My jsme to nevěděli přesně, že globální klimatická změna bude vypadat takhle a takhle. No ale tak když se podíváme na predikce modelů z 90. let, no tak krásně splňujeme a spíš to klima je v těch vyšších úrovních jakoby v tuhletu chvíli, než predikovali ty modely. Čili my jako vědci vám nikdy neřeknou, bude to takhle. Ne, to nikdo, jako to vám žádný, nebo takhle, pokud vám vědec řekne, bude to takhle, tak to není vědec. Mm-hmm. Asi takhle bych to definoval. Yeah. Čili pokud vám politik řekne, že to bude takhle, tak jako primárně člověk by neměl věřit ničemu, prostě bude to takhle. To jako měl by mít nějakou svoji elementární schopnost si to přeložit do něčeho. Ano, hrozí tohle a hrozí to, že to jako, jo, a zhodnotit si sám si zanalyzovat, jaká je pravděpodobnost, že k něčemu takovému dojde. Ale ano, jako to je samozřejmě trošku náročné. Já se tady usmívám, protože v předchozím rozhovoru tady seděla forenzní genetička Halina Šimková a když by uslyšela slovo pravděpodobnost, tak by se tetelila určitě. Takže...
Já tím samozřejmě nechci nějak schazovat vědce, nebo to, že se snaží udělat něco, aby se neprohlubovala nějaká cesta do temnot. Mm-hmm. Spíš si jenom, že říkám, že oni třeba bíjí na poplach, ale tím, že ty systémy neznáme, tak asi ani neznáme nějaký kritický bod, kde už ano. Fakt začneme mít problém. Přesně tak. Přesně tak. My vůbec nevíme, my ani nevíme, jestli už jsme třeba za tím kritickým bodem. To vám nikdo neřekne. Jestli jakoby už třeba klima je za kritickým bodem, který prostě je nenávratný a vlastně už se změnilo klima tak, že už jakoby ten návrat jakoby před tu dobu předindustriální vlastně ani není jakoby už jakoby z toho systému možný, i když z toho odčerpáme CO2. My vlastně vůbec nevíme, co se jakoby, kde se v tom nacházíme. To jsme schopni potom zpětně zanalyzovat. Jo? Zpětně jsme schopni to vyhodnotit, ale to poznání toho vlastně, co, v čem žijeme a v čem budeme žít, to nevíme. Ta druhá věc, která mě k tomu napadla, je takové, jestli teda moc neuvažujeme přes ty cenovky, které dokážeme lepit na věci, no, že furt jenom měříme cenu dřeva, který jsme schopni vytěžit, ale to, co ten les všechno přináší. Je to tak, je to pravda a je to trošku i problém, že vlastně ta společnost by to mohla, vědci mají velice rádi takhle, biologové často nevěrovají. Terénní biologové začínají tím, že když se týká lesa, tak nejdřív začínáme nadávat na myslivce, to je samozřejmě ta nejhorší. Jako to. Potom jsou ty lesníci, že jo, který už ale jako zase nadávají na ty myslivce taky, takže no, to je takový ten systém. A potom teda ty biologové nadávají na ty lesníky. Aha. No ale to není, z mého pohledu to vlastně není úplně správně. Mhm. Jo, ten lesník se chová tak, že taky potřebuje z něčeho žít. A pokud ta společnost nepoptává ty další aspekty toho lesa, tak on řeší to, co ta společnost poptává. On řeší to dřevo. Mm-hmm. On řeší to, aby fungovala produkce dřeva, aby on každých 80 let nebo něco takového vytěžil dostatek dřeva, aby vlastně z toho ta rodina po nějakou udržitelnou jako stovky let dokázala žít. Pokud ta společnost začne poptávat ty další ekosystémové služby, jako třeba ukládání uhlíku do půdy, no tak samozřejmě ty lesáci. A samozřejmě se všichni začnou chovat tak, aby ty ekosystémy ukládaly co nejvíc uhlíku do půdy. Ten lesák to nedělá proto, že je hloupej. Ne, ten je velice chytrej. Ale ta společnost je hloupá. Ta společnost je hloupá, protože to nechce. Mm-hmm. A biologové tady nejsou od toho, aby říkali lesákům, ty nedělej tohle, nebo ty dělej tohle. Ne, biologové jsou tady od toho, aby řekli společnosti, vy máte chtít po těch lesácích tohle. A vy máte chtít po těch vašich politicích, po těch vašich autoritách, aby to nastavili tak, aby ty lesy vypadaly takhle. A to není složitý na vymyšlení. Proč máme mít evropský dotace, nebo proč máme mít ovoce? Proč máme mít zemědělský dotace jenom na pastev, na zemědělskou půdu oranou, to znamená prostě na pšenici nebo prostě na pěstování kukuřice a na nějaké ovečky a takovéhle věci. Proč vlastně to stejný nechceme od toho lesa? Je to stejná logika, ale že bych jako slyšel v ET, nebo že by ve společnosti nebo v nějaké širší diskuzi vůbec tohleto téma nikdo otevřel. Já jsem to nikdy neslyšel. Teda možná se pletu, jako já jsem půdní biolog, já opravdu jsem houbař, takže jako nemám společného nic jakoby se zemědělstvím, jako přímo konkrétně. Ale přijde mi to trošku krátkozraký chtít něco po lesácích. Podle mě to máme chtít po té společnosti, aby to nastavila tak, aby to vlastně ty lesáci sami chtěli dělat. Mm-hmm. To je podle mě ta cesta. Narážíme na personalistické téma, protože máme vyzkoušeno, že kdykoliv k něčemu nastavíte nějaký odměňovací kritérium, mm-hmm. tak se tam napře pozornost. Mm-hmm. A ten, kdo to nastavuje, je v obrovském pekle, protože musí jako vyladit všechny ty zájmy. A teď se bavíme o tom, že ty zájmy neznáme, ale víme přesně, že když řekneme, budeme dotovat to, že tady ten les bude tvořit uhlík, mm-hmm. nebo tady ten les bude dělat to, mm-hmm. to a to.
Takže samozřejmě bude spousta těch komerčních zemědělců, lesodělců, kteří se tam napřou a my možná potom zjistíme, že jsme sice jako zadotovali jeden segment nebo jedno kritérium, ale že jsme pominuli dalších N. Určitě, určitě. To je samozřejmě jako vždycky, tohle to hrozí a tohle to se stalo právě u těch jakoby i dotací jako do zemědělství, do těch jako primárních nebo do takových těch první generace těch biopaliv a tak dále. Ale myslím si, že jako podle mého to jako ten to vědecké poznání, tak časem opravdu třeba za 10-20 let jako bude tam, že budeme jakoby minimálně tušit, jako jakým způsobem ten les má vypadat tak, aby byl opravdu jako synkem, aby jako byl přijímačem toho uhlíku a ne, aby ještě jakoby ten uhlík produkoval. Takže tohle je, a stejně upřímně si myslím, že se stejně k tomu jakoby dostaneme dřív nebo později k tomuhle, ale spíš mě jako trošku překvapuje, že vlastně tahle ta debata ani jako neprobíhá, nebo že to ještě jako nějak není moc zvednutý téma i na té, ať už je jako skoro i na té vědecké úrovni, nebo na té jako nějaký třeba celoevropský úrovni nebo podobně. Protože přeci jenom tohle to nejsou témata, které většinou vychází z České republiky. Tohle jsou témata, které vychází většinou z těch nejbohatších zemí. Že? Tohle to je něco, co typicky jako první, kdo s tím přijde, tak jsou země typu jako někde jako Německo, Švýcarsko nebo něco podobného, který vlastně tyhle typ novinky se snaží implementovat, ale ani tam nemám pocit, že by k něčemu takovému jako docházelo. Ale možná se pletu. Já se v tom opravdu moc neorientuju. Ano, ta cesta, kterou jste popsal, jak mi přijde krásná, tak doufám, že i tenhle rozhovor třeba trošku pomůže tomu, že se o to začneme víc zajímat, že o tom začneme mluvit. No a ta třetí věc, která mě k tomu napadla, když teda přírodě jsou vedliby jedno, sorry vedliby, a nás by to mělo zajímat z hlediska toho, že chceme udržovat třeba nějaký stav a nějakou funkčnost toho systému, tak ale jestli, že k tomu nerozumíme, tak jak si můžeme být jistý, že nenapácháme víc škody tou snahou něco zachránit, nebo... Tam už je o nějakou etiku, podle mě. Tam už hraje roli zachraňovat jako druhy bakterií, tam si neumím představit, jak to eticky jako zdůvodníme. Jo? Tam jako, že bychom chránili... To už bychom byli asi hodně daleko teda s tou společností, to myslím, že ne. Ale jako zachraňovat něco, co má jako nějakou inteligenci a co má inteligenci možná takovou, který jako nerozumíme, tak to si myslím, že jako tam narážíme i na tu etickou složku. Tam podle mě by jako v 21. století jako minimálně co se týče jakoby rozvinutých společností by měla být tlak na to, aby přece jen se člověk nechoval vůči té planetě, protože tak jak se chová prostě vůči té planetě, pak i přemýšlí vůči sobě navzájem a tak dále. Tam si myslím, že v tom do toho vstupují ještě jakoby další části jako psychologie a tak dále. Nejenom ta samotná jakoby ochrana té přírody, ale to jenom jako v těch lidech vybudovat jakoby to, že prostě když je něco inteligentní, velký a tak dál, tak prostě a žije to, tak není úplně správně s tím zacházet jenom jak se nám zlíbí. A další věc je, že samozřejmě i ty velryby mají nějakou svoji roli v těch ekosystémech. A ty mořské ekosystémy jsou člověkem zasažený hodně. My akorát tím, že nejsme přímořský stát, tak u nás přece jenom to pochopení těch mořských ekosystémů není tak velký. A já se nebudu tvářit, že ho chápu, rozhodně ne. Ale ten projev lidské činnosti je v těch mořích znát opravdu hodně. Tam jenom, co jsem jako čet jako poučený laik, dejme tomu, ty vědecké publikace, tak ty opravdu až nepředstavitelný, jak ty mořské ekosystémy asi předtím vypadaly. Ta bohatost toho života tam byla asi opravdu jako neskutečná. Jako počty jedinců, ať už těch velkých, jako od želv počínaje po velryby konče, by podle mě jako 99% české populace asi překvapilo. Jste tam zmínil krásnou myšlenku, že jak se člověk chová k planetě, tak se chová k sobě. Mám zájem. Já si myslím, že to tam asi jako je, to je jako určitá korelace, že prostě přeci jenom když už... Ano, je těžké říct, jakoby, kde je, že jo, ta kauzalita. Jo, kde je těžko říct, co je první, jestli je slepice nebo vejce. Ale rozhodně k té nějaké, jakoby k té bohatší společnosti, liberální, tak tam asi jako nějaká ochrana přírody patří. No. Tam asi to je nezastupitelná část
toho, co vlastně ta společnost jako chce by, a by i možná jako měla chtít, i když zase by měla chtít, no to, co by měla chtít, že hlavně by měla chtít jako svoji prosperitu, no ale... Za jakou cenu taky, pokud otázka už, no. Připomněl jste mi téma, který jsme tady, myslím, s někým rozebírali a týkalo se, velmi oklikou jsme se dostali k přirozeným porodům. A mě jste tím připomněl tu přírodu, které je to tak nějak jako jedno, protože přesně to říkala, už nevím, s kým jsme ale to povídali. Ale Šimková ta přesně říkala, jako jasně, teď není problém jako ty porody mít přirozené, jde o to, o co nám jde. Ano, přesně protože tak. Přirozený porody a přirozený ta péče o děti znamená přirozený úbytek. A možná je to jako správně, to pán Bůh ví. Ale je fakt, že prostě ten zájem té přírody není na tom, aby každý dítě přežilo a každá rodina si jako z porodnice odnesla ten šťastný uzlíček a prožívala to blaho, že jo. Tam je to jinak, tam jde jenom o to si jako uvědomit, co teda vlastně chceme. Ano, přesně, tohle to není o tom, co je přirozený a tak dále. Mě třeba samozřejmě, já jsem vědec, že jo, takže mě jako pro mě nejsou úplně blízký tenhle ten, dejme tomu, i ezoteričtější pohled jakoby na ty, třeba na zdraví člověka a podobně, že něco, že je nějaká přirozená strava, nebo přirozená strava, co byla přirozená strava neandrtálců, jako plesnivý mamut, jako, jo, jako tohle to není mňam. Ale ta odolnost, co to vyvolá. No. A že se dožijou 30 let, tak to je to přirozený. No, ne, tohle to jsou prostě přesně ty věci, které jako my máme tendenci tam neustále jakoby myšlenkově jako cpát. Ale vlastně to tam není. Vlastně tohle je chiméra, tohle je takový vzdušný zámek, který jako neexistuje. No ale proti tomu leží ta druhá strana, že jako vědecky víme málo. Ano, samozřejmě. To je... Jako blahé paměti velký kamarád, který bohužel teď nedávno umřel, byl to patolog, tak ten říkal, že už na všech vědeckých kongresech, a nebyl to, jako nebyl to Bčkový patolog, má 5000 citací na Web of Science, ale... Říkal, že na všech konferencích už používá nejradši formulaci my věříme. Protože aktuálně prostě sděloval svůj poznatek ohledně rozpoznávání nádorů nebo jejich příčin. A vzhledem k tomu, že už za toho jeho vědeckého života, který tam bohužel teďko skončil a nebyl historicky nějak dlouhý, 30 let od té školy, tak se změnil ten přístup tolikrát a tak zásadně. Říkal, jako já už říkám, teď věříme. Ne, to je přesně ono. My se snažíme prostě popsat to jako nejlepšíma nástrojema. Ta věda má jakoby ten aspekt, že vlastně popisuje ty věci tím nejlepšíma nástrojema, který v tu chvíli jdou a snaží se vlastně jenom jakoby kriticky, neustále co nejvíc kriticky jako popisovat jako na základě těch metod toho poznání a jako těma malýma krůčkama, co nejlíp jako popisovat tu skutečnost. Ale to neznamená, že jak to popisujeme, že to je vlastně, že tak to jako je. To je prostě jenom to v současné době to nejbližší přiblížení se prostě té skutečnosti. Ale to neznamená, že to za 30 let nebude jiný. Dobrý na to nezapomínat, ale... Ano, rozhodně. My jsme tam začali houbama, lesama, stromama a teď se postupně dostáváme, přidáváme do té rovnice právě člověka. Mm-hmm. Začínáme se dostávat k tomu, jak my působíme na ekosystémy a jak ekosystémy následkem toho zase reagují na nás a tak podobně. V té přednášce jste zmiňoval studii, kterou jste dělali, když jste dávali dohromady celosvětový přehled hub. Zmiňoval jste tam, že ty symbiotické huby, které pomáhají rostlinám a žijí s nimi v nějakém souladu, takže mají takový trošku problém v tom, že třeba teplotní rozmezí nebo rozmezí sráže, které jsou schopné tolerovat, tak je výrazně užší než třeba u patogenních hub. A
Jedna taková otázka, ví se, proč ty patogenní houby jsou takhle odolnější, lépe stavěné, nebo? Spíš možná, proč ty mykorýzní houby jsou hůř stavěné, protože vlastně to ostatní, ty ostatní skupiny hub jsou si navzájem vlastně stejné. Ty ostatní druhy hub, nebo ostatní ekologie houbové, tak tam se vlastně ty druhy neliší. Ale u těch mykorýzních hub tam se zdá, že teda ta tolerance těch druhů jako vůči tomu je menší. Za prvé ty druhy mykorýzních hub jsou pravděpodobně jakoby mladší, že jsou jako nejsou tak diverzifikují rychleji. A oni mají v rámci tvorby právě té symbiózy s rostlinami, tak v rámci té evoluce oni přišli o velké množství genů. Oni vlastně jako museli výrazně zredukovat svůj genom. A my vlastně nevíme, jaké mohou být konsekvence téhleté redukce. No, oni vlastně nejsou schopni, oni už vůbec nejsou schopni žít bez těch rostlin. Oni jako opravdu prostě jsou úplně závislí. Opravdu tam došlo jako ta velká bohatost těch různých genů, těch různých enzymů, které houby produkují, ty patogeni nebo ty volně žijící, tak tam jako došlo k jejich jakoby výrazný redukci a my nevíme, jestli třeba nedošlo k nějaký, jako i v rámci tohodle, jestli tam nedochází k nějakým sekundárně k nějakému horšímu potom funkčnosti něčeho, co vlastně vede k té užší klimatické nice. Měl by se dalo říct, že se ty houby tak vyspecializovaly, že si je to možné, odřízly je to nějaké možné. Možnosti. Jenom je tady jako důležitá jedna věc, která jako z toho vědeckého hlediska. My v rámci téhleté studie, my jsme byli schopni studovat něco, čemu se říká realizovaná nika. To znamená to, kde se ty druhy, my přisuzujeme těm druhům vlastnosti, v jakém prostředí umí růst. Podle toho, kde se na té planetě vyskytují. To ale není úplně, to nemusí být vlastně ta potenciální nika, nebo ten potenciál toho druhu. Ten druh může mít potenciál širší, ale je vlastně zúžený tím, že třeba právě dochází ke kompetici, dochází vlastně k nějakému jakoby výraznějšímu k výraznější kompetici mezi těmi druhy a právě třeba některé druhy hub jsou lépe přizpůsobené na jeden typ klimatu než jiné druhy hub, ale i ty jiné druhy huby tam byly schopný žít. Ale právě proto, že tam žijou tyhle, tak tam právě vykompetujou a nežijou tam a proto vlastně jakoby se zúží ta jejich jakoby realizovaná klimatická nika. Tohle jako relativně jako tohle není úplně jako jednoduchý asi na představu nebo na pochopení, tohle už je trošku jako složitější ekologie, ale to, co my ukazujeme v té studii, je vlastně ten potenciál. My ukazujeme ten potenciál toho, že vlastně ty ektomykorýzní houby mohou mít jako užší ty klimatické niky a mohou být tím klimatem hodně hodně negativně zasaženy. A to, proč si to troufáme tvrdit, jako kdyby to bylo jenom tahle ta studie, tak bych o tom mlčel a chodil bych těma kanálama. Ale takovýchhle studií je po světě mnohem víc. Až ze Severní Ameriky, z Japonska a podobně. A vlastně většinou jsou to jiné typy dat, vycházejí z jiných studií, mají úplně jako jiný přístup a ukazují hodně podobné výsledky. Jo? Čili se zdá, že vlastně ty mykorýzní houby, ty prospěšné houby, mají potenciálně větší problém s klimatickou změnou, než mají třeba ty patogenní nebo ty saprotrofní houby. Právě pod YouTubem na videu se objevil komentář, který říkal, že tak ale ty mykorýzní houby jsou tady taky, nevím, desítky, stovky milionů let a za tu dobu určitě prošly podmínkami, které byly mnohem drastičtější, než máme teď v rámci klimatických změn. Takže by to asi měli ustát, ne? No, to je vlastně ten rozdíl, jakoby tam je trošku... To je trochu složitější, že jo? My se nedíváme na ty mykorýzní houby jako na jeden druh. My se díváme na ty tisíce druhů, jo. A to je právě ono. To není o tom, že by se všechny ty mykorýzní houby, že by prostě mykorýzní houby byla jako jedna entita a ta by měla jako užší klimatickou niku. Ne. Jeden ten druh má třeba širokou, jeden má úzkou a tak dále. Jo, čili samozřejmě prostě jsou mykorýzní houby, které jsou schopné žít v tropech, jsou mykorýzní houby, které jsou schopné žít na Špicberkách, ale
To, co my ukazujeme, je, že když se podíváme napříč těmi mykorýzními houbami, napříč těmi tisíci druhů, tak se zdá, že ta klimatická nika je nižší. To samozřejmě nijak nevylučuje tenhle ten komentář, že vlastně jakoby ty houby tady byly i dřív, kdy klima bylo úplně jiný. Samozřejmě byly to jiný druhy, byly to třeba i některé druhy stejný a tak dále, ale to není to, co my vlastně tvrdíme. Další téma, které se hodně řeší, tak jsou také eroze půdy. Můžou nějak mykorýzní houby pomáhat proti erozi půdy? Určitě. Mykorýzní houby, ať už mechanicky, tím, že vlastně to mycelium na sebe nabaluje ty půdní částečky, tak vlastně zpevňují tu půdu. A plus mykorýzní houby produkují i různé extracelulární, produkují vlastně jako vně těch svých buněk i různé proteiny nebo glykoproteiny, které vlastně jsou schopné slepovat ty půdní částice a vlastně tímhle tím půdním lepidlem vlastně snižovat to riziko té eroze. Pane, půdní lepidlo. Když jsem četl rozhovor s vámi, myslím, že to bylo v Lidovkách, tak jste tam zmiňoval, že jste zrovna pracoval na nějakém výzkumu, který zkoumal, jaká je vlastně nejlepší forma těžby lesní, jestli je holoseč nebo výstavkové, že tam necháme několik stromů. Co jste zjistili? Tohle to studují hlavně mý kolegové ze skupiny. Vlastně z mikrobiologického ústavu máme obrovský projekt, který je vlastně částečně veden Petrem Baldriánem z mikrobiologického ústavu, kde máme evropský projekt, kde se vlastně zkoumá po celé Evropě různé typy managementu a vliv na produkci anebo ukládání skleníkových plynů. A ten projekt běží druhým rukem, takže ještě jsme to úplně moc nezjistili. Ale každopádně to, co už jako jsou ty jako nějaké první výsledky, co máme, anebo i kolegové třeba ze Švédska, co na tomhle tom pracují také, tak vlastně ukazují, že v případě holosečného hospodaření, tak vlastně dochází k naprosté ztrátě těch mykorýzních hub. Tam vlastně ty mykorýzní houby nejsou schopny vůbec jakoby přežít, samozřejmě, protože jsou obligátně závislé, ty houby na tom uhlíku. Ale opravdu stačí jakoby pár těch výstavkových stromů, nebo stačí, pokud by se dělala těžba třeba jenom 50% jedinců, 50% stromů, tak to vlastně skoro v té půdě ani nepoznáte, překvapivě. Tam vlastně se to skoro neprojeví. Ale vlastně i jakoby ponechání pár třeba 10-20 jako jedinců na hektar je vlastně jakoby pro tu půdu a pro to množství mykorýzních hub a pro to přežití té mykorýzní sítě jako naprosto klíčové. A vlastně tam sítě potom nemusí de novo obnovovat a vlastně navazuje na to, co už v té půdě jakoby je. To holosečné hospodaření zase není úplně jakoby pro tu půdu ideální typ hospodaření. Tam vlastně ta půda tím a ty půdní organismy tím relativně hodně trpí. A i když se poholeseči hnedka by se vysázely semenáčky? Právě, přesně. I vlastně jako v tomto případě tak tam dochází k tomu, že vlastně ta původní tam myceliální sítě jako výrazně odumírá. Protože ten semenáček si sebou přinese svoje houby z té školky a než se jakoby propojí ty sítě a tak dále, tak to chvíli trvá. To trvá docela dlouhou dobu. A vlastně dochází opravdu k zániku té sítě. Jo, tam musíme si uvědomit, že prostě ve chvíli, kdy ten semenáček vyklíčí v té školce, tak vlastně na něm už začnou růst mykorýzní houby. A tyhle ty mykorýzní houby, které rostou právě na těch semenáčcích ve školkách, tak to jsou takové, jak to nazvat, to jsou takové ty houby, které jakoby jsou jako hodně u rostlin bychom řekli, že to jsou takový ruderální druhy. To jsou takový druhy, které jsou dobře přizpůsobený disturbanci, ale jako nejsou potom v tom dospělém ekosystému se vlastně tolik nevyskytují. Mm-hmm. Čili vlastně my tam přineseme rostlinu, která na těch kořenech má jako relativně hodně jiné spektrum těch hub, než se vlastně na tom místě vyskytuje, když tam jsou ty dospělé stromy a tím pádem ta provázanost tam ani nejde pořádně navázat. Jo, tam je vlastně nekompatibilita mezi těma sítěma. Čili tam vlastně zase se musí počkat, až ty semenáčky odrostou a pokud tam nejsou ty dospělé stromy, tak vlastně to původní, co tam bylo, končí.
Další věc, která by mě hodně zajímala, je, jaký je rozdíl z hlediska těch kořenových systémů, z hlediska té symbiózy mezi stromem, který vyroste ze semínka na místě, a stromem, který je tam zasazený jako semenáček, jestli i ten kořenový systém se chová jinak, nebo... Ten kořenový systém podle mě zas až tak jinak se nechová. On se musí adaptovat na tu půdu. Jo, v té školce je většinou úplně jiný typ, tam je nějaký substrát, než je prostě ta půda v tom, než je půda na tom místě. A vlastně, když tam vlastně se zasadí ten semenáček z té školky a ta půda není úplně jako vhodná, tak mám v zásadě nejdřív prokoření celý ten jako substrát jako z té školky, a až teprve potom teda, když už tam byly uživěny, tak začne jako kolonizovat i teda tu půdu, i ten zbytek té půdy, ale jinak tam ten kořenový systém podle mě zas takový, jakoby, takový problém nemá. A když bychom teda začali na chviličku jenom uvažovat z toho ekonomického hlediska, tak v momentě, kdybychom nechávali třeba jenom ty výstavkové stromy, pozná se to potom nějak třeba na produkci toho lesa? Že... To je asi dotaz spíš na lesáky. Tohle to není úplně něco, co bych dělal, a netroufám si do tohohle vůbec jako zasahovat nebo mluvit. Dobře. Na začátku tady padnul Boubín a kůrovcová kalamita. Ta kůrovcová kalamita mě třeba hodně překvapilo, že smrky jsou stromy, kterým se nejlíp daří nějak nad 800 metrů výškově. Mm-hmm. Co se vlastně stane, když zasadíme strom někde, kde není úplně šťastný, abych tak řekl? No, ono se mu dlouhou dobu nemusí stát vůbec nic. To je... jo, ty smrky, to jako představa, že když ještě než tady byl člověk, tak představa, že smrk se měl jako nakreslenou jako lajnu 800 metrů a nikde nic se nevyskytoval, je samozřejmě naivní. Takhle to jako není. Samozřejmě i smrky jsou v těch pilových analýzách, co máme prostě jako z těch tisíců let nazpět, tak vlastně víme, že ten smrk se jako pravděpodobně vyskytoval i v nižších nadmořských výškách, ale nebyl tam v takové kvantitě. Tady vlastně my se nebavíme o tom jako 0,1, my se nebavíme o tom, jako kde je a není. My se bavíme o tom, kde je jeho 90% a kde je jeho 2% nebo 3%. Mm-hmm. To je vlastně ten rozdíl. A smrk má spíš jakoby se vyskytoval v těch vyšších nadmořských výškách prostě proto, že se tam nevyskytují ty jiné druhy, protože už tam nepřežijí, protože už je to na ně jakoby moc nehostinný. A vlastně lépe tam prosperuje ten smrk, než právě tyhle ty, než ty druhy, které se vyskytují spíš v těch nižších nadmořských výškách. Mm-hmm. Když jsem zmínil toho kůrovce, tak jsem se dočetl, nevím, jestli je to pravda, že kůrovec má na svém těle houby, který pomáhají tomu, že obranný mechanismus stromu de facto vyřadí z provozu, a kůrovec si pak může vesele baštit. Ono, jakoby tam jsou různé typy kůrovců. Jo, jsou různé typy kůrovců, jsou kůrovci, který se živí, a teď on to dělá hlavně jeden kolega od nás z ústavu, tak já jenom abych se nedopustil nějakého fopa, ale jsou kůrovci, který se živí houbami, které vlastně oni mají prostě ty spory na sobě, těch hub, přilítnou na nový strom, ten začnou požírat, a tahle ta houba kolonizuje vlastně celý ten, ty chodbičky, rozkládá to dřevo a ten kůrovec se živí na té houbě. Ten se vlastně vůbec neživí na tom dřevě, ale živí se na té houbě, protože sám to dřevo neumí rozkládat. Kůrovec nemá peroxidázový enzym, který, nebo nemá, omlouvám se, kůrovec nemá enzymy na to, aby rozkládal dřevní hmotu sám o sobě. A buď to ty houby, nebo ty mikroorganismy, se kterýma, jakoby ty mikroorganismy, který mu zajišťují tenhle ten zdroj těch živin, buď to kolonizují přímo to dřevo, anebo kůrovec žere to dřevo, ale má je potom v sobě v tom zažívacím traktu. Ten kůrovec, který napadá smrk, ten nejběžnější, teda jako, nebo ten je zrovna ten, který teda jakoby nekolonizují ty houby, ty chodbičky, ten žere to dřevo napřímo. Čili vlastně oni si nosí jakoby vždycky ty houby sebou, ale to, že by ta houba napadla ten strom a ten strom jakoby odumřel nebo něco takového, jako, to jsou spíš jakoby vedlejší efekty, to není jakoby přímý efekt. Mm-hmm. V jednom rozhovoru jste zmínil, že upravovaný les je pro houby strašidelný.
Proč to tam tak je? No to je ten upravovaný les, to jsem myslel, to, jak jsme se bavili úplně na začátku, takový ten vyluxovaný les a podobně, tam prostě, kde neleží ani větvička a podobně, tak to je ten problém. Tam prostě není, vlastně polovina hub je závislá na rozkladu organické hmoty a pokud tam ta organická hmota není, tak tam ty huby nemůžou žít, čili to je prostě to je poušť pro ty houby. Spiegelmigel les. V deníku N jste říkal, že máte o české lesy docela strach, ale moc tam nezaznělo proč. Proč máte les strachu z české lesy? No vychází to vlastně z toho aspektu menší klimatický niky mykorizních hub, relativně široký klimatický niky těch patogenních hub, převládající klimatický změny a vlastně jakým způsobem se ty lesy budou potenciálně vypořádávat s tím, že by jim ubývaly ty symbionti, ty hodný, ale nebyly by tolik zasažený ty zlí. Tam vlastně by tam mohlo dojít jako k určitý disbalanci, která by mohla vést ještě jako k výraznějšímu vlastně odumírání těch lesů, že by ono vždycky musíme uvažovat v té přírodě, musíme uvažovat o mnoha aspektech, o mnoha faktorech, které hrajou roli. Ten kůrovec, když vlítne do zdravého lesa, ten se tam vyskytuje. Normálně, jako to kůrovec je běžnou součástí lesa, ale jako nedělá nějaké jako velkoplošné odumření lesa. Pokud prostě ten les nemá jiný stres, pokud ty stromy nejsou vystavené stresu suchem, tak to dokáží zvládnout. A úplně stejně to funguje vlastně, nebo potenciálně by to mohlo fungovat s těma mykorýzníma houbama nebo s tou balancí mykorýzních a patogenních hub. Pokud prostě ten les bude pod nějakým stresem, tak vlastně tahle ta disbalance by mohla v úvozovkách jakoby rozvrátit ten ekosystém, to zní jako hodně, to není úplně jakoby vědecký pojem, ale vlastně by mohlo dojít k velkoplošnému odumření těch dospělých stromů v mnohem za mnohem nižšího stresu. Mm-hmm. Jo, že vlastně jako i malý stres, třeba malé sucho, dva roky sucha, už by mohly vést k tomu, že už ty stromy budou, prostě odumřou. Tohle je vlastně ten problém. Tam vlastně nejde o to identifikovat jeden konkrétní faktor. My vždycky musíme vlastně složit všechny ty faktory dohromady a koukat se na ten jejich jakoby potenciální synergii a tak dále, co se vlastně jakoby může, no, protože i v biologii to funguje, jo, že prostě pokud mám jeden faktor, druhý faktor, tak to nemusí být plus, tam může být krát, nebo něco, nebo nějaký koeficient. Jo. To není tak jednoduché, tam ty rovnice nejsou vůbec snadný. Myslím, že jsem to pochopil správně, jak se sníží množství věcí, které je ten les schopen ustát. Přesně tak, přesně tak. Jste studoval 5 nebo 6 let ve Estonsku, kde podle vás jsou lesy mnohem kvalitnější, zdravější. Mm-hmm. Jak se to pozná? Pozná se to tak, když do toho lesa přijdete. Pozná se to tak, že vlastně ty lesy jsou mnohem různorodější, mají různorodou věkovou skladbu, různorodou druhově, jsou výrazně jiné. A i tím podrostem, tam je jako krásně bohatý podrost, výrazný, kde vlastně jakoby jsou... Je spousta druhů vlastně vázaných jako rostlin, které vlastně se nevyskytují třeba vůbec u nás, ale tam jsou jako tam jich je spousta a mohly by se u nás vyskytovat. Není to tak, že by u nás jakoby nepřežili. Na druhou stranu, ale ten důvod je jako jednoduchý. V Estonsku žije 10x méně lidí na kilometr čtvereční než u nás. Mm-hmm. Čili ten tlak lidský, ten tlak té společnosti na využívání té přírody, na využívání těch přírodních zdrojů je samozřejmě výrazně nižší než u nás. Jo, čili to jde, jako zase se vracíme zpátky, vlastně tím lupem se vracíme zpátky do toho, že prostě pokud ta společnost to přímo u nás nebude poptávat, tak to prostě u nás jakoby nebude tyhle ty faktory, nebo nebude ta kvalita taková těch lesů, protože to prostě jako není ekonomicky jako možný. Další věc, no, je i jakoby nějaká historie a nějaké rozložení jako majetkové, ale to je asi zbytečné toho zabíhat. Ale jakoby i vlastně to, že máte jako více drobných vlastníků než jednoho velkého vlastníka lesu, také spíše napomáhá jako nějakému jako lepší asi kvalitě než to. Ale to je jiná debata.
Vy jste v přednášce zmiňoval, že těch problémů, které má česká krajina, je takové množství, že nějaké holoseče asi nikoho úplně netrápí. Můžete třeba zmínit ještě nějaké další, které vás napadnou třeba z hlediska toho, co je důležité pro půdní ekologii? No, vychází to už jakoby z, vlastně ze zemědělství jako takového, z toho agro, z té agro části, co se týče pěstování zemědělských plodin, těch jednoletých, typicky prostě pšenice, kukuřice a tak dále, i řepka, i když já rozhodně nemám nic proti řepce, to absolutně ne. A já mám něco proti tomu, jak se tyhle ty plodiny pěstují. Pro mě řepka, řepkový olej je naprosto skvělá věc, a kež by nahradil jako všechny palmové oleje, které se k nám dováží. Ale problém je ten, že se stačí, jako každý divák si může otevřít, když poslouchá náš podcast, tak si může na druhé záložce otevřít Google mapu nebo mapy.cz a otevřít si letecký pohled a zajet si na hranice, ať už s Rakouskem, s Německem nebo s Polskem, a uvidí podstatně jinou krajinu. Uvidí prostě velikost jednoho pole je desetinová nebo i menší, než je u nás. U nás ty scelené pozemky, které prostě pochází někdy z poloviny 20. století, tak sebou nesou velký problém toho té snížení mozaikovitosti. A zase se vracíme, to je vlastně něco, o čem jsme se bavili v těch lesích. Jo? My jsme se bavili o tom, že vlastně, když máme nějaký ten 1 km², kde máme nějaký vývoj vegetace, ale vlastně v rámci něho se vrátíme v tom cyklu, tak nám to zvyšuje tu diverzitu. A úplně stejně to funguje tady. Pokud my budeme mít jakoby menší ty pozemky zemědělský, budeme mezi nimi třeba mít nějaký i jenom blbá polní cesta s nějakým úvozem. Přesně, úvoz s křovím nebo s něčím podobným, tak vlastně máme mnohem vyšší diverzitu, máme mnohem pestřejší krajinu. A zase, jako teď zase zpátky k těm ekosystémovým službám. To 100-hektarový pole, který nám přináší tu pšenici, jako přináší, dobře, přináší tu pšenici. No ale z hlediska, jako půjdete se tam někdo někdy projít? Nepůjdete, to vám řeknu na rovinu, jako nikdo nikdy. Je to obří, jediná výhoda, která to, dobře, další ekosystémová služba, asi je to dobrý pro paraglidisty, protože to je jako, je tam stoupavý, že jo, teplej prout, jako, že aha, se tam dá asi jako vyletět, tak jako fajn, tak to je, asi bude blbě, ale vyčíslit, tahle ekosystémová služba. No, ale jako všechny tyhle ty složky jsou jenom, celá ta ekonomika je prostě zcuknutá jenom na ten jeden, jenom na tu jednu plodinu a nepřináší to nic dalšího. Není to esteticky hezký, není to, je to poušť pro ty organismy i z hlediska té půdní bioty a je to mnohem náchylnější na erozi větrnou především, teda, ale i teda vodní erozi samozřejmě. Když máme přechody různé vegetace, tak i ta samozřejmě půda je odolnější proti vodní erozi. Čili tohle je za mě jako asi největší trauma české krajiny je tohle. Jako konkrétně tohle ty obří lány scelený, tak to si myslím, že je něco, čím ta česká krajina trpí. A přijde mi, já budu diplomatický, přijde mi zvláštní argument, že to jinak nejde, když jsme jediná země široko daleko, která to tak má. To jako, to ať se na mě nikdo nezlobí, ale to je blábol. To už je opravdu blábol. A ono vlastně jediné, co to dělá, je, že to šetří čas tomu zemědělci, že jo? Protože on jako nemusí přejíždět mezi těma polema, prostě sklízí se to na velké ploše ve stejnou dobu. Ano, ano, sklízí se to na velké ploše ve stejnou dobu, no. A je to jako, to je vlastně jediná, to je jenom, já nechci říct, že to je lenost, ale je to jako jediný, jako to pohodlí, ta pohodlnost je ten jediný aspekt, který v tom je. No. Mě jenom zajímá, kdy to vzniklo. Já jsem to tak jako v mysli přisuzoval tomu jezeráckýmu inspiraci celinama, ale... No, bylo to v té době. Jako největší scelování pozemků... Takže bylo to po kolektivizaci. Ano, jako největší scelování pozemků je až po 48. Není to ani po 45., ale je to opravdu po 48. Je to ta bolševická jako inspirace. No, přesně. Ale zajímavý je, že opravdu prostě
ani jako by v tom Rusku k tomu taky došlo, ale je fakt, že vlastně v Polsku nedošlo ke kolektivizaci, že jo? Takže tam jakoby tam vlastně ten aspekt je úplně jiný, jo? Tam vlastně tam k tomuhle nedošlo. Ty polský, když se člověk podívá do polský krajiny nebo projíždí Polskem, i když je to úplně rovný jako plackám, se to jako nabízí to zcela, tak ani tam k tomu jakoby nedošlo, rozhodně ne v té, nebo vlastně vůbec tomu nedošlo. Mě to zarazilo na těch rakouských hranicích, přesně tak, jak jste to popsal. No, to je... Prostě když se člověk dívá na ty Google mapy, na ten satelitní snímek, tak to je bolestný obraz, to není jako nic jiného. To je opravdu hodně smutný. No. A i když tím projíždí, já jsem ten rok zhruba několikrát přijížděl prostě mezi Budějovicem a Lincem. To je hodně velký rozdíl. Tam se člověk opravdu hodně všimne, jako když přejede tu hranici. No. Jak dlouho by trvalo vytvořit něco, čemu bychom mohli říkat prales? To je možná filozofičtější otázka než biologická otázka. Z biologického pohledu prales je vlastně všechno, co se nechá, jako ponechá svýmu jakoby přirozenému vývoji. Že? Vlastně to je jako, ale když teda si, když si představím to, co si jako asi většina lidí představí pod pojmem prales, což jako odpovídá asi jako i tomu, co bych si představil já, tak rozhodně to bude trvat dvě generace těch stromů, protože prostě v pralese musí, z mýho pohledu prales je definovaný tím, že tam je velký strom, který už se tam pár desítek let rozkládá a vlastně tenhle ten časový úsek, to, že tam ten strom vyrost, spadnul, rozkládá se, tak se ponechá jakoby prostě tomu přirozenému vývoji. Takže je to, dejme tomu, dvě generace nějakých jako stromů, takže něco, dejme tomu, 180-200 let bych tak jako šacoval, tam bych jako začal možná někde s tím pralesem. Mm-hmm. Vy jste to mrtvý dřevo zmiňoval na začátku jako nejdůležitější věc, kterou byste v ideálním lese hledal. Mm-hmm. Proč toho mrtvého dřeva vídáme v lesech tak málo? No to, protože to je ekonomie, protože to je to, co vlastně to co přináší tomu lesníkovi, že jo, ten zisk. A jelikož prostě ten lesník nemá žádný, není jakoby, nemá jiný zdroj jako financí. Jo, zemědělec, který obdělává pole, když ho nechá ležet ladem, tak vlastně získává na něj dotaci jenom proto, že ho nechá ležet ladem. Ale tohle to vlastně lesník nemá, čili... prostě nechat pár spadlých stromů nebo pár jako mrtvých stromů jako v lese je říkám, že to je ekonomická sebevražda, to teda si zase myslím, že úplně ne, ale nedává to ekonomický smysl. No, čili to ty lesníci na veliko nedělají. Mm-hmm. Jak se díváte na různé iniciativy, které skupují plochy lesa a právě nechávají ho svému přirozenému průběhu? Ono je to docela, podle mě to má velký potenciál. My bychom měli chtít krajinu, která uživí současné zemědělství, uživí prostě nás, uživí tu naši společnost, ale díky tomu intenzivnímu zemědělství a díky těm výnosům, které máme a díky jakoby tomu, že vlastně ty ekosystémy opravdu, nebo jsme schopni z té půdy jako získávat velké množství té sklizně v uvozovkách, tak vlastně si relativně můžeme dovolit část té přírody a část těch pozemků nechat jako se svému vlastnímu vývoji. A z pohledu mě, jako z pohledu teda těch hub, vlastně ty pozemky nemusí být moc velký. Jo, ono vlastně stačí, když opravdu necháme půl hektaru, nějaký hektar lesa, když se opravdu skoupí nějaký jako kus lesa, který třeba i je velice špatně dostupný. Jo, prostě ono se to ani skoro nevyplatí, nebo je to tak jako tak na pomezí červeného, černého čísla, kdybychom tam jeli s tím a bylo by to strašně náročné to svíst, to dřevo a tak dále. Tak vlastně tohleto, tyhle ty místa nechat ležet, nechat svýmu vlastnímu vývoji, svýmu vlastnímu dynamice, nechat tam ty pár spadaných stromů, když to nebude ten smrk, který roste všude kolem, tak samozřejmě ani z toho nemůže nic jako vlítnout do toho smrkového lesa. Jo, typicky třeba já mám jako přemýšlím o nějakých suťových lesích nebo o něčem takovém, hele, ty smrky ani samozřejmě nerostou. A to mrtvé dřevo tam může sloužit jako takový rezervoár. A když takovýchhle míst budeme mít v té krajině jakoby hodně, jako sem tam nějaký, třeba prostě každých
10, 20 kilometrů nějaký takovýhle místa, jakoby budou prostě, budeme mít jistotu, že tam něco takového je. Tak vlastně díky všem možným těm sporám a díky tímhletím jakoby přelítávání těch organismů a tak dále, tak nám můžou sloužit jako takový ostrovy života, který vlastně potom, ze kterého jakoby ten, ty druhy nebo ty organismy můžou zase expandovat potom i do toho okolí a takhle. Je to, vlastně to není tak vzdálený koncept, jako jsou ty mořské parky nebo ty oceánské vlastně zóny, kam, kde se nesmí rybařit. Mm-hmm. Jo, vlastně se vyčlení nějaká část oceánu nebo část moře, kam prostě nesmí rybářské lodě a tam najednou začne ten jako oceán žít úplně jako jiným životem a najednou se zvýší i jako i vlastně úlovky a zvýší se i zisky prostě z těch okolních vod, protože tam prostě pronikají všechny tyhle ty organismy, které jinak žijou tady. A které se tady třeba rozmnožujou, získávají živiny a tak podobně. A tohle vlastně by mohlo fungovat i v té krajině. Je to vlastně velice podobný koncept, jako jsou ty přírodní park, jako ty maloplošní chráněné území. Maloplošní chráněné území nemá vlastně jiný cíl než právě tohle. Ať už ochranu toho daného místa, anebo právě jako fungovat jako takový jako network jako těchhletích jako přirozených ekosystémů. A je to krásně doplněný těmahle iniciativama. Podle mě tenhle typ iniciativ, který se snaží na maloplošných vykupovat ty pozemky, kde je něco a nechávat to, nebo nějaký přírodně blízký management tam mít, je vlastně ideální, co pro tu krajinu můžeme dělat. Před začátkem rozhovoru jsme se tady bavili, ptal jsem se vás, o čem byste se chtěl bavit, tak teďka máte příležitost vynést na světlo to, z čeho jsme se bavili, co vás třeba nejvíc zajímá nebo fascinuje. Co byste určitě chtěli, aby se diváci dozvěděli? A my už jsme to tady nakousli. My jsme nakousli vlastně ten aspekt těch globálních změn a toho aspektu, jakoby ten vliv globálních změn na ty houby. A potom potažmo, jak tohle vlastně ten globální změna ovlivňuje houby jako takový a jak potom to, jak ovlivní ty houby, jak ovlivní ty ekosystémy a jak vlastně ty ekosystémy potom budou fungovat v rámci té globální změny. Je to taková jakoby smyčka, která je ale z mého pohledu jako extrémně zajímavá, kdy vlastně my se snažíme pochopit, jak různé ty složky globální změny, a to teda v žádném případě není jenom jako klima. To, čemu my se hodně věnujeme, jsou třeba i například invaze rostlin, typu zavlékání prostě organismů do míst, kam by se jinak bez přispění člověka nedostali nebo dostávali jenom velice těžko. A je zajímavé, že vlastně tahle že například ty invazní rostliny nebo ty nepůvodní rostliny jdou často ruku v ruce i právě s těma nepůvodníma houbama. Mm-hmm. Takže nepůvodní rostlina, třeba eukalyptus dovezený z Austrálie do Evropy nebo borovice dovezená z Ameriky do jižní Afriky, tak velice často sebou nesou právě i ty svoje symbiotické houby. A ty houby se v tom ekosystému, v tom donorském, to, kam přicestuje ten organismus, tak tam se nevyskytují tyhle ty třeba nějaké druhy konkrétní. Třeba mochomurka tigrovaná se nevyskytuje přirozeně v jižní Africe nebo v subsaharské Africe. Ale právě společně s těmi stromy, které se tam dovezly ze severní polokoule, tak se tam dovezla právě i tahle ta nepůvodní houba. A ta se tam může šířit do těch původních ekosystémů, na ty původní rostliny a může vlastně měnit to, jakým způsobem dochází k transportu těch látek, jakým způsobem může měnit třeba v interakci s nějakýma saprotrofníma houbama, rychlost dekompozice v tom systému a tak dále. A tohle je vlastně to, čím my se v současné době nejvíc asi věnujeme. No a kdybyste mohl říct, co vás na tom teďka za poslední dobu třeba nejvíc nadchlo nebo fascinovalo? Mě fascinuje to množství vlastně hub, které, nebo my máme velice dobré znalosti o tom, jaké jsou nepůvodní rostliny, jaké jsou nepůvodní zvířata. Jo, prostě všichni znají bolševník velkolepý, všichni budou netýká kužláznatou, králíky v Austrálii a podobně. Ale jako zdá se, že opravdu pokud se budeme bavit o nepůvodních houbách, tak se opravdu bavíme o tisících druhů hub, které jsou zavlečené prostě mimo svůj přirozený areál toho výskytu.
a my vůbec nevíme, co se tam vlastně jakoby děje v tom novém ekosystému. A zdá se, že se tam můžou dít jako hodně zajímavé věci. Třeba muchomurka zelená, která je nepůvodní v Severní Americe, tak byla vlastně dovezena v průběhu prostě nějakého 18. 19. století do Severní Ameriky. Tam se šíří jako lavinově prostě v lesích. A je zajímavé to, že vlastně ona vytváří obrovské množství jakoby plodnic. Jo, když už máte muchomurku zelenou v Severní Americe v lese, tak tam jich, to je, jako tam můžete jít s kosou a sbírat muchomurku zelenou skáču prostě na veliko. Skáčou ze země. Tam, přesně tak, tam jako skáčou ze země. A u nás to tak není. Jo, v tom původním ekosystému ona jako netvoří jako dominantní, že by rostla úplně všude, že by najednou člověk neviděl, kam má šlápnout, protože všude je muchomurka zelená. A tohle ten A tahle ta jakoby změna v tom chování, ta změna jakoby v chování, ta změna jakoby prostě v té biologii, v té ekologii toho druhu je jako opravdu jako fascinující a může mít samozřejmě i vliv na to fungování toho ekosystému. A to je vlastně to, co se snažíme řešit. Ale jako ten, to poslední, co jsem řekl, ten vliv na ten ekosystém, tak to ještě nevíme. To ještě nikdo nikdy nedělal. A my nevíme, jaký je ten vliv těch jako nepůvodních druhů hub na ten ekosystém. Je to zase to víme u těch králíků, víme to u těch rostlin a tak dále. Tam se studuje prostě strašně dlouhou dobu. Ale tím, že my máme nástroje na studium těch jako mikroorganismů takhle jakoby kvalitně nebo takhle jako dobře, jenom posledních 15 let, tak vlastně my jsme na začátku toho výzkumu. To, co vlastně oni ví u rostlin už jako 100 let, tak to my u hub teprve zjišťujeme. A je to tím, že ty metody nebyly, anebo půda byla tak nezajímavá? Ne, nebyly, ty metody nebyly. Ta půda je zajímavá, ale ty metody nebyly. Ty metody jsou, ty metody, které byly dřív, co se týkalo jako studia diverzity organismů v půdě, tak byly, to nebyla ani špička ledovce. Špička ledovce je to asi teď, ale jako to předtím, to bylo směšný. To jako vůbec to jsme netušili vůbec, jako co v té půdě vlastně jakoby je. Ta komplexita se nám, jako vlastně tu komplexitu my začínáme chápat až jako v současné době. Musím říct, že tohle je jeden z rozhovorů, který bych si za pár let velmi rád zopakoval, protože věřím, že ty nové věci, o kterých bychom si mohli povídat, že budou, že se z vás budou jenom hrnout. Snad jo. Takže budu moc rád, když nám teda vydrží stoly pro tři, tak když se zase někdy potkáme takhle. Na začátku jsem se vás ptal, když jdete do lesa, co vidíte? Po tom všem, co jsme si tady povídali, vidíte spíš krásnou symbiózu a spolupráci anebo tvrdý přírodní boj o přežití? No já si vidím spíš tu symbiózu, já si vidím spíš jakoby tu krásnou symbiózu, než ten tvrdý boj od přežití, ale obávám se, že ta realita je spíš to druhý, teda. Ale jakoby, samozřejmě, když jdu do lesa, tak tam nejdu jako vždycky jenom s očima jako vědce, ale jako taky mám i nějaký jako osobní nebo nějaký jako normální život a když jdu do lesa, tak spíš asi vidím tu symbiózu a spíš jakoby vidím to v uvozovkách to hezký, tu pohádku, než ten boj od přežití. Na druhou stranu jste říkal, že v lese trávíte jenom 2 až 3 týdny v roce, jinak je to furt počítač, laboratoř. Je to trošku vzdálený tomu předmětu zájmu? Je to vzdálený tomu předmětu zájmu. A on, asi ty 2-3 týdny jsem asi podhodnotil. Jako teď jenom, vlastně teď už jsem byl jenom 6, jako za poslední 2 měsíce jsem byl 6 týdnů jako v terénu, takže to asi to bude hodně to bude asi hodně podhodnocený. Ale je to, ono je, ta půda je tak strašně komplexní a tak vlastně v tom terénu, když člověk je jakoby s tou půdou, tak vlastně si z toho jako vůbec jako nic moc jako nevezme. Že to je, prostě vy potřebujete ty data, potřebujete tu laboratoř, prostě to není studium ptáků nebo rostlin nebo vegetace, tam vlastně my jako opravdu jako potřebujeme se dostat jakoby k těm, jako tím znalostem, co v té půdě je. A to můžeme až v té laboratoři. A potom teda u toho počítače. No. Když jste dělal loni rozhovor s klukama z Brain VR, tak jste říkal, že třeba 12-13 hodin denně věnujete vědecký práci a že takhle pár měsíců fungujete, pak padnete na hubu, když to tak trošku řeknu. Změnilo se něco, ne. Nebo pořád to takhle funguje? Bohužel. Ještě jsem nenašel recept, jak to jako mít udržitelný. A říkal jste tam, že když přijde ten pád, takže to jediné, co vás z toho potom dokáže dostat, je, že si v té práci najdete to, co vás opravdu baví. Mm-hmm. Tak co to je to, co vás opravdu baví? To nové věci, načítání nových věcí. Mm-hmm. Jakoby to prostě to schraňování těch vědomostí jakoby z těch nových poznatků.
To je asi to, co mě nejvíc baví. To je totiž to, co jako člověk jako vlastně odstřihne jako to první, když prostě najednou se nahrne úkolníček a tam je 40 jakoby bodů, tak vlastně to první, co jde k čertu v uvozovkách, je studium literatury a studium nových jako poznatků, protože prostě ten svůj obor nějak už jakoby zná a jako už v něm nějak jako umí fungovat. No, takže tohle no. To je prostě návrat jako k tomu, jako to, proč to vlastně člověk dělá. No. Amen, protože to je přesně to, že je to zvláštní paradox, ale že když se člověk dostává do stresu, tak ty věci, které ho nejvíc nabíjejí, nejvíc ho baví, nejvíc mu dělají radost, tak jdou opravdu k čertu jako ano, první. A... Ano, přesně, no. A jak já to znám. Když jsem si četl váš medailonek, když jste obdržel cenu nadačního fondu Neuron, tak jste tam o sobě říkal, že jste klasický příklad toho, že když něco opravdu chcete, dosáhnete toho. Mm-hmm. Můžete nějak ukázat, jak to vypadá v praxi? No, v praxi to vypadá jednoduše. Jestli tenhle ten rozhovor sledují někteří mi jako středoškolský učitelé nebo moji kamarádi z Gimplu a podobně, tak asi jako moc nemohou ani chápat, jako, jak to, že vlastně třeba jsem dostal cenu Neuron nebo něco podobného. Já si ani o sobě jako nemyslím, že jsem jako nějak super nadanej nebo jako to, ale prostě mě to baví, chci to dělat a udělal jsem, nebo nějak jsem se snažil udělat všechno pro to a napřít jako co nejvíc jako energie a zdrojů svých jako do toho, a abych mohl tu vědu dělat na dobrý úrovni. A to se mi tak nějak jako aspoň zatím jako daří. A pokud to můžu dělat já, tak to teda opravdu už může dělat každý. To se mi věřte. Jako, pokud můžu jako vědu na nějaký jako alespoň slušný úrovni dělat, tak ji můžu dělat fakt každý. Jo. To chce jenom chtít. To už je jako jenom o tom to chtít. Se nepovažujete za nadanýho a ty ceny, které dostáváte, vám to kazejí. Ano, přesně tak. Ty mi kazejí tu reputaci. Ano. Byla někdy chvíli, kdy jste s tím chtěl seknout? S tím, co děláte? A ne, nebyla. Fakt, jako ne, byla chvíle, kdy jsem chtěl seknout jako s nějakýma projektama nebo takhle, ale že bych jako odešel z vědy, to mě jako nikdy moc nenapadlo. No. Asi mi to bylo jednodušší jako jít třeba jenom, prostě třeba jít jako více zaměřit na učení, jako hodně se zaměřit na učení. Mě to jako hrozně baví, mě strašně baví učit, ale... Je to vidět. Ale není to něco, co bych jako bral jenom, jako... Asi by mě to po nějaké době právě nenaplňovalo jako jenom to učení, ale myslím si, že by to bylo něco, co by mě minimálně třeba 10 let, jako kdybych jenom měl učit, aby mě to asi jako fakt jako chytlo a že bych jako to bylo dobrý. Ale ta kombinace vědy, učení a prostě strašně jako diverzní, jako to je opravdu úplně, vědecká práce je neuvěřitelně jako diverzifikovaná. To každý den dělá člověk úplně něco jiného. Jo, to je prostě, ať už, když se člověk být spisovatel, tak může jít do vědy. Když ho baví jako analytika a počty, tak může jít do vědy. Jo, když ho baví laborka, když ho baví chození po lese, hrabání se v hlíně, to je takové množství jakoby práce jako různorodý, že vás to jako nepřestane jako komplexně, jako celek, vás to jako asi nepřestane bavit, no, když už se do toho člověk pustí. Další otázka, která byla na tom medailonku neuroňáckým, bylo váš vzor, to je taková oblíbená otázka, která se vyskytuje v rozhovorech. Jasně. A většinou tam bírám známý jména, ale ve vašem případě to bylo, to si musím vzít tady, Nor Fridjof Nansen. Omlouvám se mu, jestli jsem teďka zkomolil jméno. Ten už nežije, takže jo, tak dobrý. Už mu to nevadí. A, tak nebudu mít vroubek, ale to musím říct, že člověk, o kterém jsem nikdy neslyšel, tak proč právě on? Takhle většina lidí podle mě odpovídá jako úplně nějak, jako že vlastně nikoho nezmíní nebo nedá tam žádné jméno. Já to taky nemám nějak jako výrazně, nebo nemám to, není někdo jako, to není pro mě nějaká jako úplně zásadní, jako nějaká super zásadní osoba. Ale když už teda jako takováhle otázka byla, tak jsem nechtěl z ní utíkat jako úplně jako to. A ten Fridjof Nansen, to je strašně zajímavá postava. To je vlastně biolog, vystudovaný zoolog z přelomu 19. a 20. století, který vlastně byl i polárníkem, byl cestovatelem, byl to objevitel, první přešel Grónsko, jestli se nepletu, snažil se dobít severní polo, to se mu nepovedlo, ale potom byl na půl roku, na celou zimu, byl uvězněný ještě s jedním kolegou, myslím, že s Jakobsenem, na
souostroví, teď v zemi Františka Josefa, nejsem si úplně jistý, uprostřed prostě polární noci. A tam přežili jenom prostě s kánojí, puškou a půl roku. To mi přijde jako úplně neuvěřitelný příběh jako vytrvalosti, prostě jako když chce někdo fakt žít, tak to teda to je jako opravdu neuvěřitelný půl roku přežít někde, jakože někdo přežije ve stanu týden pod Mount Everestem je samozřejmě taky jako neuvěřitelně náročný, ale jako půl roku ve tmě, tam je fakt jako tma. No a potom se samozřejmě ještě Fridtjof Nansen se podílel po první světové válce, jestli se nepletu, na humanitární pomoci v Evropě a dokonce to dostal Nobelovu cenu míru. Mm-hmm. A, takže to je vlastně taková jako strašně vrstevnatá osobnost člověka, který byl jak jakoby dobrým vědcem, tak jako vlastně výborným manažerem, politikem a cestovatelem, takže to je asi takový jako pro mě jako zajímavý člověk, no. Mm-hmm. Vy se vás kluci v Brainyard ptali, co byste tak nějak, jakou zprávu byste chtěl doručit mezi co nejvíc lidí, což je trošku podobná otázka, jako my máme poslední, ale k tomu se ještě dostaneme. Tak jste říkal, že rozvíjení kritického myšlení a přemýšlení o světě kolem sebe, že je hrozně důležité. Mm-hmm. Proč? No, protože to je nejbližší pochopení, nebo tím se podle mě člověk může nejvíc přiblížit tomu, té skutečnosti. Podle mě člověk by měl být schopen odlišit to, co věří a to, co si myslí, že je pravda. Mm-hmm. V tom je podle mě velký rozdíl. Podle mě je rozdíl v tom, jako si myslet, jako, že takhle to je, takhle funguje svět a na těchto zákonitostech nebo ty věci kolem mě nějakým způsobem fungují, a nebo tohle to je prostě ta moje víra nebo to, co si myslím, že by to tak jako by mohlo být. A tohleto rozdělení a tohle jako oddělení těchto dvou světů a uvědomění si, kde jako mám tu víru a kde mám tu evidence-based, jako na nějaký, jakoby prostě na nějakých jako znalostech postavené chápání toho okolí nebo toho světa, jak je, tak je podle mě důležitý. A není to úplně lehký, mají s tím problémy vědci a myslím si, že to je něco, co se nedá naučit stoprocentně, ale když prostě člověk je trošku kritický vůči své vlastní osobě, vůči svému vlastnímu myšlení a vůči jakoby tomu, jak přemýšlí o světě, tak si myslím, že se tomu dá jako přiblížit minimálně. No. Ano, tak je kolikrát dost nepříjemný, když člověk začne kriticky přemýšlet. Máme na to ještě jednu otázku potom v bonusové části. Taky v tom rozhovoru zaznělo, že z obecného hlediska se nejvíc obáváte nelidskosti ve společnosti. Mm-hmm. Stejná otázka, proč? No, protože to sebou nese obrovský potenciální riziko. Podle mě ta lidskost, ta nelidskost jakoby v té společnosti je už jakoby důsledkem vlastně toho, o čem jsem mluvil předtím. Jo, podle mě to je hodně spojený a podle mě to, o čem jsem mluvil předtím mezi tou vírou a tím, tak jakoby trošku jakoby může jakoby potom vyústit v nějakou tu potenciální jakoby nelidskost, že člověk jako začne věřit v nějakou, ať už svoji nadřazenost nebo svých myšlenek, jako, nebo něčeho podobného. A to je vlastně, jakoby to může vést až k něčemu, jako je ta nelidskost, no. Což je asi hůř uchopitelný, je to takový trošku filozofičtější, ale jde to tímhle směrem. No. Bavili jsme se tady dneska o hodně věcech, o hodně fenoménech, o hodně dění v přírodě, lidské aktivity. Zdaleka ne všechno vyznívalo úplně optimisticky. V čem vy spatřujete naději, jestli v něčem spatřujete? Ve vědeckém poznání, v pochopení toho, jak ten svět funguje a v to, že vlastně se z toho jako lidi jsou schopni poučit. Jako to si myslím, že docela... Je to, podle mě to poučení je trošku pomalejší, než by mohlo být, ale vlastně to poučení jakoby je. A to je asi to, v čem spatřuju tu naději, že vlastně jako jsme schopni jako společnost vlastně kriticky uvažovat sami o sobě. A
jako tím, že společnost je jenom vlastně množina jedinců, tak jako vlastně je to jenom součet, čili čím víc jako jedinců bude schopno kriticky uvažovat o sobě samých, tím asi celá ta společnost bude schopná líp uvažovat kriticky o sobě samé. A myslím si, že se to ale zlepšuje, že tam je jako by ta zlepšující se tendence a v tom vidím tu naději. Skvělý. Zbývají nám poslední dvě otázky té oficiální části. Ta první je taková na změření profesní deformace, by se dalo říct. Připadá vám, že si líp rozumíte s houbama a s rostlinama než s lidma? To ne, to asi určitě ne. Zatím dobrý. Super. A ta úplně poslední otázka, oficiální. Kdybyste měl možnost vytvořit billboard, který by viděl každý člověk v téhle zemi, každý z 10 milionů lidí, ale na ten billboard byste mohl napsat jenom jednu jedinou větu, jaká věta by to byla? No, tak to teda nevím, jestli z hlavy vymyslím něco smysluplného, ale bych si skoro vypučil od amerického prezidenta, neptej se, co může stát udělat pro tebe, ale neptej se, co můžeš ty udělat pro stát, nebo něco tohohle stylu, nebo lépe řečeno, ne pro stát, ale pro společnost. Aha. Neptej se, co společnost může udělat pro tebe, ale co ty můžeš udělat pro společnost. No. Něco jakoby v tomhletom směru, podle mě jakoby ten jako narrativ jakoby toho, že člověk by měl prostě think globally, act locally. Jo, prostě přemýšlet jako v globálu, ale prostě samozřejmě snažit se na té své úrovni. Jo, že prostě ty škály jsou propojené. Prostě to, co my, jak se chováme na té nejmenší úrovni, tak se prostě promítá na té globální úrovni. A tenhle ten aspekt jakoby toho uvědomovat si prostě celý ten svět jako celek, ale snažit se prostě na té svý úrovni něco dělat. To jsou asi jako bylo by to buď tahle věta, anebo něco z tohohle. To by to byla první věta, anebo něco z toho. Aha. Dobře, já moc děkuji, Petře, za tu dosavadní cestu do úžasného světa, který de facto začíná za hranicí města, za hranicí vesnice. Děkuji moc za tu oficiální část a pojďme na část bonusovou. Díky moc. Existují nějaké houby, které bychom se měli zvlášť obávat? Ty můžou za vlastně vymření Irska po tom hladomoru. Do pár desítek let nebudeme mít v Evropě žádný jasany jako stromy. Ty všechny chcípnou, to už jako je v zásadě jasný. Tak můžeme zavlíst cokoliv kamkoliv, až potom vlastně zjistíme, co je za problém. Druhy nevymírají pádama asteroidů. To není jako to, jak typicky vymírají druhy. Rostliny cítí bolest, že dokonce se zdá, že můžou mít i paměť. Myslím si, že i pro vědce je to trošku překvapení. Možná tam nemusím si vydávat do toho bonusu, ale jako, že